Čau všichni. Spoustu lidí se mě ptá, proč jsem si vybral vaše. A tak jsem se rozhodl, že vás dneska vezmu sebou a ukážu vám, proč tady studuju. Tak se pojďte podívat. Důležitý pro mě byl velký výběr zajímavých oborů. Její dobrý jméno ocení snad všichni. A i díky tomu lidi, co tuhle školu vystudovali, jsou teď fakt úspěšní. A to chceme být všichni, ne? Za mě jasná volba. Další z věcí, která mě tu fakt baví, je cool prostředí a super zázemí. Na takovýhle moderní škole se člověku hned líp studuje. Třeba po těchhle schodech vyšlo až na trochu spoustu významných lidí. A v jejich šlepích, teď jdu já. Takže jsem si jistý, že i pro mě, stejně tak jako pro tyhle absolventy VŠE, nebude problém najít si zajímavou práci. Na přednášky a zkoušky je nejlepší učit se přímo od zdroje. Tenhle machr přes ekonomii a není na vaše jedinej, pravidelně přispívá do novin, na internet a není ani výjimkou ho vidět v televizi. Na téhle škole rozhodně počítej s tím, že ti učení zabere nějaký čas, ale pokud chceš sklízet ovoce, musíš něco investovat, to je ve světě ekonomie běžná praxe. Přednáška byla super a teď vám ukážu, jak dobře nám tu vaří. Vybrat si můžeme hned několika menc, ale mám nejradši ohala, když si už dá dobrý zdravý jídlo. Perfektní je, že si u věda potrénuju angličtinu. Say hi guys! Hi! Díky studijním výměnným programům mám kámoše z celého světa. A když se zadaří, tak budu celý příští semestr v zahraničí, protože poletím s Filipem na jeho univerzitu do Francie. A teď už radši vlítnu na to jídlo. A teď mám pro vás pecku nakonec. Vezmu vás sebou na VŠEfest. Tahle parádní akce se koná každý rok přímo na kolejích VŠE, který jsou fakt velký, takže se tam vejde hromada lidí. To je všechno. Doufám, že teď už víte, proč já jsem si vybral VŠE. Je prostě the best. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítejte na dni otevřených dveří pro magisterské, navazující magisterské programy. Jsme na Vysoké škole ekonomické v Praze, přímo ve televizním studiu, které je přichystané tady na půdě Vysoké školy ekonomické. Já se jmenuji Martin Rej, budu vás dnešním dnem otevřených dveří provázet a společně se tady dozvíme mnoho zajímavých informací, které věřím vám pomohou se rozhodnout, zda si vybrat Vysokou školu ekonomickou v Praze, což já věřím, že ano, ale dokonce se vám pomohou zorientovat mezi jednotlivými programy jednotlivých fakult a dozvíte se samozřejmě, toto je, řekněme, těžištěm dnešní akce a dnešního vysílání, ale dozvíte se i další záležitosti, to vám představím už za malý okamžik, protože naše univerzita je komplexní, máme i krásné koleje a další nabídku například zahraničních pobytů, o kterou je zájem a to je něco, co může doplnit v podstatě ten váš rozhled o naší škole a pomoci se rozhodnout. Ovšem musíme zahájit. Je třeba, aby jsme celý den otevřených dveří odstartovali a já v mém televizním studiu budu mít různé hosty, ale teď mám hosta nejdůležitějšího, je jim sama paní rektorka, profesorka Hana Machková. Dobrý den. Dobrý den, Martine. A paní rektorko, když takhle, my už jsme spolu zahajovali ten bakalářský den otevřených dveří, dnes vlastně zahajujeme společně tento navazující, nebo pro navazující magistry, co byste jim řekla, nebo jak byste vlastně zahájila celou akci? Zahájila bych tu celou dnešní akci zejména tím, že nám strašně moc líto, že vás nemůžeme na půdě Vysoké školy ekonomické v našich krásných moderních prostorech přivítat naživo, že bohužel se musíme scházet takto virtuálně. Na druhé straně jsme rádi, že jsme školou moderní, která má možnosti, jak vidíte, sedíme tady v našem vlastním studiu televizním, takže se budeme i přes ty stížené podmínky snažit vám udělat příjemné odpoledne a vysvětlit vám, co všechno vám Vysoká škola ekonomická může nabídnout.
Samozřejmě, že navazující magisterské studium je pro nás velkou prioritou, protože je to studium, které již je hodně specializační. Například na bakaláři máme 18 takových velkých relativně studijních programů. Na magisterském stupni je nabídka ještě širší. Nabízíme 27 studijních programů v českém jazyce a 8 studijních programů v anglickém jazyce, takže věřím, že si budete moct vybrat, že se během těch dnešních zhruba 2 hodin seznámíte s nabídkou jednotlivých fakult, kterých máme tedy 6 na Vysoké škole ekonomické. V současné době máme 13,5 tisíce studentů, máme zhruba 700 učitelů, takže jsme velkou 7. největší vysokou školou v České republice a doufám, že třeba se rozhodnete pro studium u nás. Já věřím, že ano, určitě naši diváci budou mít mnoho příležitostí se dozvědět detaily a také četovat. O tom vám řeknu za chvíli, ale paní rektorko, když ten uchazeč bude váhat, možná častěji se na nás dnes dívají lidé, kteří nestudovali na naší škole a vlastně ti, co studovali, ty tak plynule pokračují a ty informace mají, ale řekněme, ti nováčci se můžou obávat jakéhosi síta, jak moc je složité se k nám dostat, jestli byste jim to přiblížila, jakou mají šanci. Tak šanci, řekla bych, že ta šance je relativně velká. Zatímco uchazeči o bakalářské studium, tak tam míváme kolem 10 000 přihlášek. Na navazující magisterské studium máme těch přihlášek podstatně méně, až nás to mrzí. Takže třeba v loňském roce jsme měli 3 500 uchazečů. V loňském roce jsme přijali 2 300 studentů do prvního ročníku navazujícího magisterského studia a z toho přesně, to jsem si vypsala, 772 přišlo z vysokých škol mimo Vysokou školu ekonomickou. A pro nás je velmi důležité, aby na tom navazujícím magistru byli studenti, kteří mají zájem, kteří jsou motivovaní, kteří jsou rozhodnuti udělat pro sebe a pro svou budoucnost ten správný krok, protože naše heslo je krok správným směrem. A právě titul z Vysoké školy ekonomické na magistru, my dáváme titul inženýr, si myslím, že je pro zaměstnavatele zárukou kvality. Takže já bych chtěla rozptýlit obavy těch, kteří nestudují na Vysoké škole ekonomické bakaláře, že k nám mohou podat přihlášku, ale musí se na přijímací zkoušky samozřejmě pečlivě připravit. Konec konců teď není moc možností pro zábavu, takže pokud se budete věnovat studiu, pokud si podle těch podmínek, které máte vždycky u fakult zveřejněny, zjistíte, o čem to přijímací řízení je, tak si myslím, že můžete uspět a může se vám u nás líbit. Tak ještě k tomu doplníme další informace a moc děkuju, paní rektorko, že jste takhle zahájila. My tady celou dobu máme předmět, který leží před námi a já si myslím, že tu není náhodou. Jestli byste to nějakým způsobem mohla okomentovat, protože je to o naší škole. Ano, přesně tak. Takže toto je cena, které my pracovně říkáme Palmy. Již 12. rokem se umisťujeme jako jedna z nejlepších 3 vysokých škol, business school v regionu východní Evropy. V roce 2020 jsme byli vyhodnoceni jako nejlepší business school in Eastern Europe, takže my jsme velice rádi. Je to pro nás takové symbolické ocenění, ale kromě tohoto ocenění má Vysoká škola ekonomická ještě celou řadu dalších. Například jsme opravdu hodně pyšní na to, že ve Financial Times Ranking pro European Business School jsme se umístili letos na 50. místě, což v té obří konkurenci všech možných a nemožných západních dobrých vysokých škol ekonomických si myslíme, že je velký úspěch. Takže naše škola se snaží o to být mezinárodní, otevřená a budeme se těšit, že se s vámi třeba u nás uvidíme. A já věřím, že to bude už možná i v prezenční podobě. Dnes sice vysíláme online, na druhou stranu od září, kdybyste teoreticky nastupovali, nebo řekněme na začátku října, na konci září většinou začíná ten semestr, tak už třeba se uvidíme i osobně a my se na vás budeme moc těšit a dnes vám ještě sdělíme podrobnější informace, abyste se opravdu mohli kvalitně rozhodnout. Takže já poděkuji paní rektorce, že byla hostem v našem virtuálním studiu. Jsme v barvách školy, za námi je vlastně pozadí.
které je takovou tou symbolickou barvou i naší školy, našeho loga, a budou se ty pozadí střídat podle jednotlivých fakult. Takže moc děkuji, že jste byla hostem, a budeme se těšit na podobných akcích s vámi, třeba že se uvidíme s paní rektorkou, tentokrát už naživu. Moc děkuji a užijte si ten dnešní den. Děkujeme, paní rektorko, a my se společně můžeme podívat na další video, které, řekněme, se dívá na naší školu trochu zhora. Je to video z dronu, jsou to moc hezké záběry, pojďte se spolu podívat a pak se pustíme do dalšího programu. Vítejte opět v živém vysílání. Zahájili jsme s paní rektorkou dnešní akci a věřím, že s námi zůstanete po celou dobu, případně se budete vracet v okamžiku, kdy vás bude zajímat ta konkrétní fakulta, o které uvažujete, že byste na ní potenciálně nastoupili, anebo se o ní dozvěděli více. Máte možnost sledovat toto živé vysílání, a tady budu mít hosty. Už jsem měl hosta, řekněme, nejvyššího, paní rektorku. Šéfové jednotlivých fakult se nazývají děkani, to samozřejmě víte, pokud studujete vysokou školu a musíte, když chcete jít na navazující, takže máme 6 děkanů, 5 z nich dorazí, v jednom případě bude jiný kvalitní reprezentant fakulty, toho přivítám hned za chvíli po mé pravé ruce, a hlavně to bude o studentech a absolventech, aby vy jste vlastně znali informace od konkrétních studentů, kteří právě studují dané studijní programy, a zároveň od absolventů, kteří tu danou fakultu či program absolvovali, a vy vlastně máte možnost zjistit, jak se jim daří, co dělají, že mají uplatnění, a to věřím, že je jeden z dalších důvodů, proč se k nám hlásit, protože naši absolventi mají skutečně velké uplatnění a je úplně mizivá nezaměstnanost našich absolventů i v těchto dobách. Organizujeme i různé pracovní veletrhy a spoustu dalších aktivit. Já se vám pokusím jenom ve stručnosti teď představit několik, a v průběhu třeba vysílání dojde na další. Mám tady připravených několik grafik pro vás, jestli bych mohl poprosit o první grafiku, protože máme kvalitní koleje. To znamená, pokud jste z jiného města, chcete studovat na Vysoké škole ekonomické v Praze, tak takovéhle výhledy můžete mít. To je areál Jižní město, tady to je areál na Jarově, kousek od centra, hezká menza, hezké zázemí, takhle vypadají jednotlivé pokoje, takže rozhodně bydlení. Tady máte i 10 důvodů, proč, a samozřejmě na stránkách kolejí si je můžete najít. Opravdu je to o kvalitním zázemí, bezpečnosti, dobré ceně, blízkosti k univerzitě, takže můžu doporučit. A zmíním ještě jednu věc, než se vrhneme na další program, a to je studium v zahraničí, protože máte příležitost vycestovat, to vás jistě zajímá, už jste možná byli někde na Erasmu nebo i dál, takže co se týká studia v zahraničí, tak pak nám naši studenti posílají takovéto fotky, cestují po celém světě, ať už ze severu, z jihu, a je to samozřejmě Kanada, tady vidíte, pak se i ty univerzity prezentují. Je to nejenom o cestování, je to o kvalitních zkušenostech. Tady vidíte slečnu, která cestovala potom po Asii, co skončila vlastně ten svůj pobyt v Austrálii, a ještě vyhrála fotosoutěž, učila anglicky děti právě z chudých asijských rodin. A máme i, a to je důležité říct, že podporujeme i handicapované studenty. Máme jeden tady z těch studentů, je náš student Josef Sarkány, který studoval na studiu v zahraničí, takže tam je kombinace, že víte, že můžete vycestovat, že skutečně máme kvalitní možnosti, jak se dostat do zahraničí, a že podporujeme i studenty s handicapem, máme pro ně přímo centrum, které se jim věnuje. Takže zmíním pak ještě další záležitosti v průběhu našeho programu, ale pojďme již na grafiku k první fakultě. Pořadí bylo vylosováno, takže první dnes v pořadí je fakulta managementu, která sídlí v Jindřichově Hradci.
Úvodní grafika proběhla, přebarvila se nám, v podstatě se nám přebarvilo pozadí virtuálního studia a takhle se to bude dít pokaždé, protože každá z našich fakult je do jisté míry výjimečná a je to dané její barvou, takže jsme v barvě magenta a já již vítám po mé pravé ruce kolegu z fakulty managementu, je to magistr Michal Hejdík. Ahoj Michale. Ahoj Martine. Já už jsem začal rovnou stykáním, protože se samozřejmě jako kolegové známe, takže s někým logicky se potkáváte velmi často, takže si tykáme. Pak tu budu mít zase pány děkany, se kterými se vídáme ne tolik, takže budeme to tak střídat. Ale v každém případě představujeme první v řadě fakult, zkrátka FM. Někdy se říká šestá fakulta, zase z toho důvodu, že máme fakulty očíslované, rozhodně ne šestá nebo nějaká poslední. Je to velmi atraktivní fakulta. Pozval jsem si právě tohoto váženého hosta, tiskového mluvčího fakulty, abych vám ještě dořekl, který nám sdělí podrobnosti. Michale, pojďme rovnou na tom. Přichystal jsem si nějaké otázky dopředu a případně vyzývám vás, můžete pokládat na chatu, ať už v YouTube kanálu a nebo i na webových stránkách, kde jsou chaty s jednotlivými fakultami. Takže ptejte se a já zatím se budu ptát přímo Michala. Michale, jaké programy fakulta zájemců o magisterský obor nabízí? Tak jsme nejmenší fakultou Vysoké školy ekonomické v Praze. Mm-hmm. Nejsme tedy v Praze, jsme v Jindřichově Hradci, ale to ničemu nevadí. A tím, že jsme malá fakulta, tak jsme vlastně jednooborová fakulta. Nabízíme pouze obor management, na kterém my se snažíme co možná nejvíce dohloubky rozvíjet ty schopnosti, které předpokládáme, že už mají naši studenti, respektive zájemci o studium z bakalářského studia. Pokud by k nám přišli samozřejmě někdo, stává se i jako z jiných oborů, nevadí, jsme schopni tyhle ty nedostatky velmi rychle doučit. Každopádně je ten management probírán na té více teoretičtější úrovni, ale jde zase hodně do hloubky. Částečně je dále rozvíjen i v rámci specializací, o těch asi později, a především nejdůležitější asi informace je ta, že nabízíme tento obor jak v prezenční, tak v kombinované formě studia. Perfektní, to je důležité zmínit, já se na tohle zrovna bych se ještě zeptal podrobněji, nicméně teď ještě možná informace pro naše diváky, protože vy třeba na jiných vysokých školách právě, my jsme tady udělali takovou úmyslně přesmyčku, používáte slovo obory. U nás se také používaly, ale nově nazýváme studijní programy, takže dnes několikrát uslyšíte slovo studijní program, ale historicky jste na naší vysoké škole se mohli setkat s termíny obor. Takže je to totéž, jenom abyste se zorientovali a nově tedy program management, kombinované studium. Jaké jsou výhody, Michale? Kombinované studium je ideální samozřejmě pro ty, kteří chtějí nějakým způsobem skloubit nejčastěji svoji práci s dokončením toho formálního vzdělávání. Jsou samozřejmě lidé, kteří chtějí studovat dvě vysoké školy zároveň, takže jednu studují prezenčně a jednu, jako například u nás, mohou studovat kombinovanou formou, ale primárně toho využívají nejčastěji ti, kteří si právě dodělali například bakalářské studium prezenční formou, nastoupili do práce, ale chtějí si to formální vzdělání dokončit a nastupují tedy na to navazující magisterské studium právě do té kombinované formy. To u nás probíhá tím způsobem, že v průběhu jednoho semestru jsou 4 intenzivní víkendová soustředění, na která, pokud tedy nám dovolí situace, přijedou přímo do Jindřichova Hradce, ubytují se a od pátka do neděle, podle toho, jakým způsobem je zrovna sestaven rozvrh, tam intenzivně studují. Zbytek samozřejmě je o tom, aby holt prostě to samostudium probíhalo doma. Rozumím. A teďka to, co možná naše diváky napadne, ty už trošku naznačil, kombinovat například s jinými školami nebo dokonce jinými tématy v rámci studia. Dá se vlastně ještě v rámci toho managementu nějak specializovat a ty už na to dokonce narazil, ty vedlejší specializace. Jestli bys to mohl přiblížit? Nabízíme v podstatě teď celkem 5 vedlejších specializací, tedy hlavní specializací je management a 5 je vedlejších. Máme tam podnikový management, marketing management, management zdravotnictví, znalostní management a ten podnikový management, který jsem jmenoval jako první, tak nabízíme navíc v čistě anglické podobě. Takže ti, kteří ho budou chtít studovat, mohou studovat celou tuto specializaci pouze v angličtině, což je samozřejmě taky velmi zajímavé do životopisu například.
Rozumím. A teďka ještě možná, už jsem i zaregistroval, že tohle jsou témata častých otázek ohledně přijímacího řízení. To napadá člověka nejčastěji, dobrá, zaujalo mě to, a teďka jak se dostat, jak je to s přijímačkami, jestli byste mohl přiblížit? Přijímačky samozřejmě nevíme vůbec, jakou formou budou probíhat, protože v současné době se nám rozbila naše křišťálová koule, takže nejsme schopni vůbec nic slíbit, ale určitě nějakým způsobem proběhnou. Za normálních okolností se ta přijímací zkouška vždy skládá ze dvou částí. Tou první je okruh ekonomie a tou druhou je takzvaná teorie managementu, ve které se skrývá management, marketing a ekonomika. Je možnost, v případě, že to bude opět možné, přihlásit se například na přípravné kurzy k těmto přijímacím zkouškám, a ti, kteří by si to chtěli vyzkoušet sami, mohou najít na fakultních webových stránkách kompletní reálná zadání z předchozích let, tak jak ty testy opravdu u těch přijímacích zkoušek vypadaly, a mohou si to vyzkoušet sami. Stejně tak tam najdou veškerou doporučenou literaturu a okruhy otázek, ze kterých se v podstatě vychází při vytváření těch konkrétních testů. Perfektní, tak máte jasněji, věřím, že i když budete mít zájem, budete dál sledovat, předpokládám, webové stránky fakulty a tak dále, kde ty informace hned, jak budou nějaké novinky, se dozvíte. A my jsme takhle spolu zahájili vlastně blok s fakultou managementu, teď jsme v jeho polovině, protože já si dále pozvu vlastně studenta, reprezentanta z těch studijních programů z řad studentů, ten přijde za chvilku. Já bych ti, Michale, poděkoval, jestli je nějaký vzkaz nebo nějaká informace závěrem, kterou bys chtěl sdělit, pozvat k vám do Jindřichova Hradce. Já bych samozřejmě rád pozval všechny kamkoliv, ale to nejdůležitější, co jim chci asi vyřídit, je, aby vydrželi. Protože ta současná doba není jednoduchá, ale prostě vydržet, překonat, a doufám, že se brzy uvidíme všichni. Přesně tak, a navíc v prezenční formě, to doufáme, to už jsme říkali s paní rektorkou, takže já ti moc děkuji, že jsi byl hostem ve studiu, Michale, a budu se s vámi a s fakultou managementu těšit dál. Je tu předělové video, poznáte, jak to vypadá na fakultě managementu. Tak vítejte opět v živém vysílání, opět jsme tady naživo v našem virtuálním studiu. Zahájili jsme celé vysílání s paní rektorkou a pak skrz nějaké další informace jsme se dostali k první fakultě v pořadí dnešního programu, a to je fakulta managementu. Už jsme měli, řekněme, takový rozhovor milý s reprezentantem fakulty, řekněme, z toho pohledu vedení, nebo tak, jak by se to dalo nazvat, protože následovat podobní hosté budou většinou děkani fakult, takže jste získali, nebo mohli získat ten pohled, řekněme, více ze zhora. A teď pohled od spolužáka. Mám hosta ve studiu, po mé pravé ruce je už bakalář Petr Šimáček. Ahoj, Petře. Ahoj, Martě. Petře,
tebe je dobré si pozvat do studia, protože prostě si jeden ze studentů, ty budeš ještě budoucím spolužákem vlastně těch, kteří nastoupí, stále studuješ, takže od Petra dostanete informace, věřím, z první ruky takzvaně, a zase mám přichystané otázky, můžete i pokládat. Je to tak, že v podstatě ještě fakulta managementu, jak již bylo řečeno, je velmi taková přátelská, relativně malá fakulta, a proto si myslím, že se s Petrem jistě potkáte, protože se tam na té fakultě všichni znají, a to je jedna z výhod. Mimochodem, Petře, proč ty ses rozhodl pokračovat? Protože tvůj případ je takový, že jsi studoval vlastně na fakultě a rozhodl se, že jdu dál, tady se mi líbí, tak jaké byly ty důvody? Tak jak už se říkal, Martine, tak já jsem tam studoval bakalářský studium, mm-hmm. a takže vlastně mě se potvrdilo to, proč jsem šel na bakaláře, proto jsem vlastně pokračoval u magistru. A ten proces rozhodování byl takový, že vlastně ve čtvrťáku na Gimplu, což tenkrát jsme dostávali takové ty příručky z CIO, a tam fakulta vycházela jako nejlépe hodnocená právě od studentů. Mm-hmm. A to bylo právě to, co mě utvrdilo v tom, ale nejen to, také má velice dobré uplatnění studentů v praxi. V minulých letech to bylo 100%, teď teda vzhledem k trhu práce, tak v takové situaci jsou všechny fakulty vesměs. Ale byl jsem takový skeptický k těm příručkám, ale tak říkám, vyzkouším si to. Přišel jsem na fakultu, všechno se to potvrdilo a navíc jsem si vlastně už takzvaně zkusil toho absolventa v praxi tak nějak. Už jsem vlastně měl možnost se zúčastnit stáže u nadnárodní firmy tady v Praze, takže to zapojení do praxe je také skvělé. A také zázemí na fakultě, přátelský kolektiv, opravdu jsme tam taková velká rodina a jak jste viděli i na videu, to zázemí je tam opravdu skvělé. Geniální, já mám tady sice připravenou otázku, ale já pozoruju, že máme otázku i z YouTube. Já buď tady mám mobil, ze kterého budu sledovat ty otázky, ale také mám na čtecím zařízení, takže já vám teďka můžu přečíst živý dotaz z YouTube. Petře, ty ho zároveň vidíš, má kombinované studium delší zkouškové období než prezenční, nebo je to stejné, jestli bychom stručně odpověděli? Je to úplně stejné, tak mm-hmm. jestli takhle stačí krátká odpověď. Tak, a máte to. Je to úplně stejné v tomhle ohledu. Řekněme, tam není nějaká výhoda, ta výhoda už v podstatě spočívá v tom, že to můžete zvládnout s nás během zaměstnání, takže v tomhle ohledu se to neliší, ono by to ani nešlo, protože pak by se nám rozházely ty akademické roky, ale já vám poradím ještě jednu věc, když se rozhodnete studovat kombinované studium, mám takovou zkušenost, tak tam vlastně je výhoda, že vy se můžete i spřátelit s těmi, co studují denně, a můžete si s nimi vyměňovat informace, mohou vám pomoci. Je to tak? Je tomu tak, opravdu občas se na nás kombinovaní studenti obracejí a my samozřejmě vycházíme vstříc a pomáháme. Jo, takže funguje i tahle spolupráce a pojďme na další otázku. Michal už to zmínil, tady ono hovořil o vedlejších specializacích, ty konkrétně máš nějakou vybranou, nebo ještě ne? Je to tak, já už jsem si zvolil podnikový management, ze kterého už mám vlastně většinu předmětů teď odstudovaných. Já jsem si tuhle specializaci zvolil vlastně i k tomu, jak už jsem měl nějakou praxi za sebou té nadnárodní společnosti a právě bych chtěl v budoucnu se podnikovým managementem zabývat víc, ať už podnikovými financemi nebo nějakým dalším oborem, takže nebo do budoucna si třeba i založil svoji vlastní společnost nějakou. Takže já jsem zvolil tady tu specializaci, ale samozřejmě na těch našich specializacích je výborný to, že vlastně vy si jako volitelný předmět můžete zvolit z té další specializace, ať už je to marketing management, kde si vlastně můžete zvolit například marketingovou simulaci nebo online marketing, což se taky do té specializace podnikový management může hodit vzhledem k dnešní situaci. Nebo například pokud chcete být nějaká IT společnost, tak zase využít například znalostního managementu a nějakého předmětu z této specializace, a čím je taky naše fakulta poměrně unikátní, je i vlastně specializace zdravotní management, kde vlastně se to také zaměřuje jednak na ten marketing, tak na nějaký větší vhled i do toho zdravotnictví z pohledu toho managementu a na jeho specifika.
Rozumím, já ještě můžu zmínit zase jiný rozměr, který by mohl naše diváky zajímat, a to je, řekněme, taková ta, já už jsem trochu naznačoval, všichni se znají na fakultě, je tam přátelská atmosféra, vím, že ty se angažuješ i v organizování různých akcí, anebo dokonce právě v těch studentských organizacích, spolcích. My se konec konců známe právě i z tohohle prostředí, protože organizuješ vlastně seznamovací kurz, takže se můžete s Petrem potkat již na seznamováku, na úvod a tak nějak dozvědět se všechno hned ze začátku, což je i mimochodem pro navazující magistry, jestli se nemýlím. Aha. Ale popsal bys nějak tedy souhrně právě tenhle studentský život, ty spolky a podobně? Tak ty už jsi mi, Martine, krásně nahrál právě tím seznamovákem, který je... U naší fakulty je o to ještě vzácnější, že vlastně vy kromě toho, že se tam potkáte se svými spolužáky, se kterými utvoříte úplně jiný vztah, než třeba pak na té fakultě, opravdu to je vidět, že my když vlastně pak pozorujeme ty skupinky studentů, kteří byli na tom seznamováku, tak mají ten vztah k sobě bližší. Samozřejmě na fakultě ho pak taky získáte, ale přeci jenom na tom seznamováku se to utuží víc. A kromě toho samozřejmě, že se setkáte s těmi svými spolužáky, tak tam potkáte patrony. Kdo to jsou možná, Petře, aby bylo jasno, patron, to zní tak možná důstojně, a aby si někdo nemyslel, že je to nějaký vysloužilý učitel třeba. Ne, tak určitě učitel to není, na to vysloužilý. Jsou to spolužáci, kteří vlastně se pohybují o rok, o dva výše ve studiu a ty vám vlastně, kromě toho, že vám zprostředkovávají třeba materiály ke studiu, řeknou vám třeba u tohohle učitele, tam jako víc studuj, tady u toho, no, tady třeba něco i projde, jako, že nemusíš se tolik učit, ale samozřejmě vám i třeba řeknou, kam zajít na pivko v Hradci, kde je nejlepší klub, no, kam zajít na kafe. Takže vlastně vás začlení do toho procesu a vlastně ulehčí vám ten krásný vjezd na tu vysokou školu i teda magisterského stupně. Perfektní, takže rozhodně si myslím, že fakulta managementu stojí za to, jak už jste slyšeli, i pro ty, kteří by chtěli studovat dálkově neboli kombinovaně, i pro denní studenty je v Hradci dobrá parta. Takže Petře, co říct závěrem, nějaká pozvánka nebo vzkaz tvým budoucím spolužákům? Určitě se nebojte toho, že je Hradec vlastně menší město. Jak už jste sami viděli, je to krásná fakulta, krásné okolí. A já věřím pevně a doufám, že si najdete cestu k nám do Hradce, kde my vás přijmeme jako velká rodina s otevřenou náručí. A doufám, že si taky konečně třeba zajdeme společně někam na pivko. Tak to byla pozvánka od Petra Šimáčka. Děkujeme, že jste s námi v živém vysílání a zůstaňte s námi, protože půjdeme na další fakultu v pořadí, a to je Národohospodářská fakulta, a já nyní poprosím o grafiku k této fakultě. Tak opět vítejte v živém vysílání, my jsme změnili barvy ve studiu, virtuální studio nám toto umožňuje a jsme nyní s Národohospodářskou fakultou a začneme úplně stejným modelem, nejdřív řekněme pohled více akademický, více z vedení, z vrchu a pak zase pohled studentský, a já proto bych mám tu čest přivítat tady ve virtuálním studiu pana děkana, je jím profesor Zdeněk Chytil, dobrý den. Děkuji, dobré odpoledne, děkuji za přivítání. A rovnou pojďme na to, častá otázka, proč právě Národohospodářská fakulta, proč by si ji měli naši diváci zvolit? Hezká otázka, děkuji vám. V podstatě si myslím, že podle různých hodnocení, různých rankingů a
hodnocení studentských institucí. Nás považují za jednu z nejlepších fakult, nejli nejlepší v České republice. V České republice funguje více než 70 ekonomických fakult a my se dlouhodobě umísťujeme, ať už v bývalém, který už dneska není, rankingu Hospodářských novin nebo v rankingu teď časopisu Týden na prvním, druhém místě. A to též platí o České unii studentů, kde rovněž se pohybujeme mezi prvním a druhým místem. Domnívám se, že ta anketa tím, že je oboustranná, tak svým způsobem, to znamená jak ze strany studentů, tak ze strany, bych řekl, určitých rankingů, které jsou koncipovány na principech, jak to dělá Financial Times, takže je to určitá ukázka toho, jak studenti, nebo jak by si studenti měli vybírat. No, pokud jde o vůbec profil našeho absolventa, tak musím říci, že většina studentů podle názvu, který je svým způsobem trošičku zatemňující pro většinu studentů, se domnívá, že musí pracovat někde v nějaké instituci, která dělá národní hospodářství. Ale zhruba 60% našich absolventů končí stejně v biznesu, ale tato fakulta tím, že má univerzitní zaměření, tak v podstatě připravujeme absolventy pro práci nejen v státních, evropských, regionálních institucích, ale také pro biznis. A na rozdíl od jiných fakult, které jsou zaměřeny komerčně do biznisu, tak v podstatě tato fakulta připravuje studenty nebo absolventy pro práci nejen ve výkonných funkcích firem, ale strategických. To znamená, znáte to možná podle toho, říkáte hlavní ekonom, jo, banky, hlavní ekonom i nějaké instituce další, tak to jsou vesměs absolventi Národohospodářské fakulty. Chápu. A teď já jsem si mezi tím, jak jste odpovídal, připravil mobil, kde sledují dotazy z toho interního chatu, takže ptejte se na YouTube, ptejte se i v tom chatu na webu. A tam padá dotaz, je studium náročné? Jak byste... Řekl bych, že ta náročnost je trošičku mýtus. Možná, že je to dáno tím, že absolventi, kteří působí v těch funkcích, o kterých jsem hovořil, vydělávají poměrně velice slušné peníze. My máme zjištěno na základě svých vlastních průzkumů, že studenti zhruba třetina, nebo takhle, studenti při nástupu po absolvování magisterského studia se pohybují v rozmezí mezi 30 a 50 tisíci korunami. Přičemž třetina dosahuje už 50 tisíc měsíční příjem a víme, že po třech letech se není výjimkou, že se ty platy pohybují až kolem 100 tisíc, přes 100 tisíc korun, i 125 tisíc korun. Takže myslím si, že trošičku je to mýtus, že ta fakulta je náročnější. Přijímací zkoušky jsou standardní, které si myslíme, že absolvuje nebo je schopen bez problému zvládnout ten, kdo absolvoval bakalářské studium ekonomického zaměření na jiné fakultě. Pro jiné fakulty je povinnost skládat tuto přijímací zkoušku. Takže, ale určitě více vám řekne o té náročnosti studentka, která bude si povídat tady s moderátorem po mně. Je to pravda, takže určitě zůstaňte s námi, protože bude ještě Národohospodářská fakulta přítomna ve vysílání. Já jsem měl na vás přichystané ještě dvě otázky, ale vy jste je vlastně odpověděl, to znamená skvělí absolventi, dobře platově ohodnocení, takže to je něco, na co jste se také ptali a bylo již zodpovězeno, tak se možná, pane děkane, spíš zeptám na takový jako závěrečný vzkaz nebo pozvánku, co byste uchazečům, kteří teď třeba váhají, sledují nás, přemýšlí, co byste jim vzkázal? Chtěl bych jim vzkázat, aby si uvědomili, že i když dejme tomu studium je třeba o něco náročnější než na jiných fakultách, třeba soukromých vysokých školách, tak investujte do svého lidského kapitálu, protože návratnost budoucnosti v podobě vyššího platu může být poměrně pro vás velice příjemná záležitost.
Perfektní. Tak to byla lákavá pozvánka od děkana Národohospodářské fakulty. Tím je profesor Zdeněk Chytil. Já vám moc děkuji, že jste byl hostem v mém studiu. Děkuji za pozvání. A zůstaňte s námi, čeká nás video a poté pohled studentky fakulty, která je již s námi Národohospodářské fakulty. Národohospodářská fakulta je prestižní, sexy, kreativní, zábavná a myslím si, že zajímavou formou ukazuje to nejdůležitější, co je předmětem ekonomie, a tedy analýza nabídky a poptávky ve všech možných podobách. Díky tomu jsem se naučil, jak přistupovat k burze, díky tomu jsem se naučil, jak přistupovat k jednotlivým ekonomickým opatřením, které pak můžu komentovat v médiích. Myslím si, že Národohospodářská fakulta je skvělou průpravou pro praxi. A pro mě to byla jasná volba, protože ekonomie je to, co mě nejvíce zajímalo, nejvíce bavilo. A musím říct, že v průběhu studia jsem se dozvěděl, jak je ekonomie nesmírně bohatá, jak různé směry dokázaly obohatit ekonomii, a taky mě to dokázalo rozšířit náhled na různé aspekty lidského vědomí. Národohospodářská fakulta dá člověku rámec myšlení, který je uplatnitelný v zásadě ve všech oborech lidského poznání. Jedinečná ekonomická metoda, kterou dopodrobna se na Národohospodářské fakultě lidé naučí, je uplatnitelná jak na burze, konec konců tam ji uplatňuji já, tak ale i ve veřejném sektoru, tak ve vládě, tak v biznisu jako takovém. Myslím si, že dobře pochopit ekonomickou metodu a umět ji uplatňovat je právě to jedinečné, co Národohospodářská fakulta umí oproti jiným fakultám, a tím se naši absolventi odlišují. Jo, vzpomenu se velmi dobře. Vznikaly tam dobrá přátelství, například jeden můj kamarád, s kterým jsme hodně často chodili na pivo, mi nakonec v rámci mého kryptoměnového portfolia vydělal miliony korun, takže to mu velmi děkuju. Samozřejmě bych to nečekal v době, kdy jsem s ním chodil na pivo, že se tak stane, ale je to takový příjemný fakt, který je spojený s mým životem a mým studiem na fakultě. Já myslím, že na fakultě jsem taky potkal celou řadu zajímavých přednášejících, kterým jsem rád naslouchal na akademické půdě, ale potom, když jsem se dostal do praxe, tak jsem na ně znova narážel, a tím, že jsme se už znali, tak mi otevřeli některé dveře, a to si myslím, že je také úžasné na naší fakultě, že přednášky jsou zajímavé a že se setkáváme s lidma přímo z praxe. Na základě svých zkušeností můžu vřele doporučit podat si přihlášku na Národohospodářskou fakultu. Termín je do 31. května, takže určitě nepropásněte tento termín a podejte si přihlášku k nám na fakultu. Tak to bylo hezké video. Dozvěděli jste se zase, řekněme, další podrobnosti, které jste nemuseli vidět. A aby jsme měli ještě zase doplněný ten obrázek, měli jsme ho kompletní o této fakultě, tak Národohospodářskou fakultu již u mě ve studiu reprezentuje studentka. Vyměnili se s panem děkanem a je to inženýrka Martina Výšková. Ahoj. Ahoj, Martine. Martin, mám na tebe spoustu otázek. Už jsem si nějaké tady předepsal během toho, co běželo to 2,5minutové video. Dělal jsem si poznámky. Pojďme na to. Hned úvodní mě zajímá, proč jsi vybrala Národohospodářskou fakultu. Tak to je dobrá otázka. Často se mě na ní někdo ptá. Národohospodářskou fakultu jsem si vybrala vlastně z toho důvodu, že jsem ve svých 18 letech ještě přesně nevěděla, jakým směrem bych se jednou chtěla ubírat. S jistotou jsem ale už tenkrát věděla, že bych si chtěla vybrat nějakou školu, která bude slibovat dobré uplatnění a zároveň studium na ní bude univerzální. To znamená, že si nebudu muset předem vybrat nějaké své budoucí zaměření. No a výhodou Národohospodářské fakulty je právě to, že jsem si mohla uzpůsobit to portfolio studovaných předmětů podle svého zájmu. Takže kromě těch povinných ekonomických předmětů jsem studovala i předměty, které byly zaměřené na hospodářské dějiny nebo na dějiny mezinárodních vztahů, protože mě právě historie vždycky bavila. No a potom už to byl jenom krůček k tomu pokračovat na navazující magisterský program, který se dnes jmenuje Moderní hospodářské dějiny. Díky té univerzálnosti studia mohou studenti vlastně jednou získat uplatnění jak ve veřejném, tak v soukromém sektoru a zároveň mohou studovat to, co je baví, což si myslím, že je super.
Perfektní, my jsme na to narazili vlastně i tady s panem děkanem, to znamená, on říkal, kolik, až mě to překvapilo, kolik absolventi berou peněz, jo, že říkal, že není výjimka přes 100 tisíc, 125 tisíc a podobně, takže dobré uplatnění, to už jsem říkal na začátku i obecně u všech našich fakult, ale teďka konkrétně k té fakultě, kterou ty studuješ, znáš nějaké třeba kamarády, jaké je jejich uplatnění, jestli bys třeba uvedla nějaké podrobnější příklady, případně i tvoje uplatnění. Tak hodně mých kamarádů skončilo ve velkých auditních a poradenských firmách, jako je třeba KPMG nebo Deloitte. Co tak vím, tak někteří další spolužáci pracují v bankách, třeba právě v České národní bance nebo v orgánech Evropské unie, na ministerstvu. Jednoho kamaráda mám i v parlamentu, dělá poslance. Pak si myslím, že by vlastně absolventi mohli najít uplatnění třeba ve Velké trojce. Někteří mohou dělat třeba ekonomické analytiky nebo projektové manažery. No a pokud se chcete přesvědčit o jejich uplatnění našich absolventů, tak se podívejte na naše webové stránky, kde najdete přímo jejich medailonky. No a co se týče mě, tak já jsem se rozhodla na fakultě ještě pár let zůstat a studovat doktorát. Ale myslím si, že když bych chtěla, tak bych svoji kariéru mohla nasměrovat jak ekonomickou cestou, tak třeba akademickou cestou, anebo bych se mohla uplatnit v personalistice vlastně díky vedlejší specializaci, kterou jsem si v rámci studia vybrala a vystudovala. Na jednom HR oddělení už dneska působím. Mm-hmm. A teďka to je, řekněme, to, co z vás může být, nebo kde můžete působit, ale pojďme se trochu vrátit vlastně k tomu studiu samotnému, to znamená, jestli bys nám mohla představit ty, jak už jsem říkal, programy, dříve bývaly obory, takže studijní programy na tvé fakultě. No tak asi nejvíc studentů studuje program, který se jmenuje Hospodářská politika. Absolventi tohohle programu mají potom opravdu široké možnosti uplatnění. Mohou například si zvolit práci v bankách nebo ve státní a regionální správě, v orgánech Evropské unie, no a třeba v různých společnostech, ať už soukromých nebo veřejných. Pokud se někdo chce stát opravdu kvalifikovaným ekonomem, tak ten si většinou zvolí program, který se jmenuje ekonomie. Tady vlastně studenti získávají hluboké znalosti z ekonomických, ekonometrických a dalších společenskovědních disciplín. A absolventi tohohle programu potom většinou dělají ekonomické analytiky třeba v České národní bance nebo třeba v různých investičních firmách, no a nebo v bankách, jako je Česká spořitelná, Komerční banka nebo ČSOB. Ten můj program, Moderní hospodářské dějiny, tak ten vlastně dává svým studentům do širšího kontextu různé ekonomické procesy a události 20. století. Je to vlastně interdisciplinární program, protože propojuje jak ekonomické, tak humanitní disciplíny a ti absolventi potom mají vlastně znalosti jak z ekonomie, tak z historie a je jenom na nich, jakou vlastně cestu, jaké zaměření si zvolí pro svoje budoucí povolání. No a asi nejvíce prakticky zaměřený program, tak to je regionalistika a veřejná správa. Tady studenti získávají znalosti z regionálních a právních věd, učí se o fungování soukromého a veřejného sektoru, což může na pomoci jejich manažerskému rozhodování. No a absolventi potom můžou skončit jak v soukromé sféře, tak třeba právě na ministerstvech nebo v orgánech krajů a obcí, třeba v souvislosti s čerpáním evropských dotací nebo eurofondů. No a co je dobré říci, tak výhodou je, že mezi všemi těmito vlastně programy lze během studia jednoduše přestoupit. Takže když student zjistí, že nějaký ten daný program není podle jeho představ nebo že mu nevyhovují nějaké ty konkrétní předměty daného programu, tak si to může rozmyslet a může přestoupit a stačí k tomu jenom obyčejná žádost na studijní oddělení. A co je ještě dobrý říct, co je dobré na Národohospodářské fakultě, tak to je to, že vlastně za běžné situace se studenti mezi sebou setkávají i po výuce, navazují spolu přátelství a může se právě jednoduše stát, že se u jednoho stolu třeba u piva setkají třeba budoucí generální ředitel, co já vím, třeba s budoucím analytikem v České národní bance. Myslím, že tyhle kontakty se nikomu nikdy neztratí.
Je to pravda, je kolikrát skutečně až překvapivé, jak se ty vazby ze školy projeví potom v té kariéře, nebo kde se ty lidi setkávají a kde je šikovné mít dobré vlastně vztahy. Takže určitě i k tomu je vysoká škola obecně dobrá. Věřím, že ta naše, nebo dokonce fakulta, kterou studuješ, tedy Národohospodářská fakulta, ještě atraktivnější. A pojďme si říct závěrem asi k tomu, řekněme, trošku praktičtějšímu, to znamená ty přijímací zkoušky, když zase bude naše diváky zajímat, jaký je jejich průběh, jestli bys mohla popsat. No, tak pro absolventy našeho bakalářského programu, nebo všech bakalářských programů platí, že jsou do navazujícího studia na Národohospodářské fakultě přijímáni bez přijímače. No a ostatní uchazeči, tak ti musí nejprve projít elektronickým testem, který má ověřit jejich základní znalost z ekonomie a z hospodářské politiky. Ale určitě není čeho se bát, protože ten test je v českém jazyce a navíc ti uchazeči mají většinou velmi vysokou úspěšnost. Perfektně. Já jsem si teďka poznamenal jeden z dotazů, akorát přišel, takže mám tady takovou poznámku, co studenty čeká během studia, které předměty čekají na studenty na Národohospodářské fakultě? Tak vlastně na všech těch čtyřech programech, o kterých jsem mluvila, takže to ta hospodářská politika, ekonomie, moderní hospodářské dějiny a regionalistika a veřejná správa, tak tam se studenti setkají s mikroekonomií a makroekonomií. Ostatní předměty jsou vlastně odlišné v závislosti na konkrétním daném programu. Například na programu ekonomie, tam se studenti setkají potom ještě s více pokročilejšími kurzy mikroekonomie a makroekonomie, které jsou navíc povinné v angličtině. Jeden povinný předmět v angličtině je i na programu hospodářská politika. Ono se totiž říká, že tak jako je latina jazykem lékařů, tak je vlastně angličtina jazykem ekonomů. A tak proto u našich studentů předpokládáme alespoň nějakou základní znalost tohoto jazyka. Jinak se ale nemusíte bát, studium jazyků na Národohospodářské fakultě povinné není. No a potom kromě toho, že studenti vlastně studují jeden z těchto čtyřech programů, tak si potom ještě většinou ve druhém semestru volí takzvanou vedlejší specializaci. To je vlastně takový malý program, většinou o 6-7 předmětech, který si studenti zvolí z asi ze 67 vedlejších specializací v rámci celé školy. Takže když někdo zjistí, že ho například baví účetnictví, tak si zvolí vedlejší specializaci účetnictví a finanční řízení podniku, nebo třeba auditing. Někoho to zase může táhnout třeba k diplomacii nebo k cestovnímu ruchu, tak si zvolí takovou vedlejší specializaci. Další oblíbené jsou třeba marketing nebo personální management, tu jsem vystudovala jako vedlejší specializaci já. No a naše fakulta, Národohospodářská fakulta, nabízí kromě vedlejší specializace třeba ekonomická žurnalistika nebo ekonomie a psychologie také možnost strávit právě v rámci té vedlejší specializace jeden semestr v Paříži na stálé misi při OECD, což si myslím, že může být pro některé studenty dost lákavé. Ta vedlejší specializace vlastně tvoří asi čtvrtinu toho magisterského studia. A myslím si, že studenti mají opravdu širokou možnost, jak si postupně zvolit to svoje zaměření. A Národohospodářská fakulta jim k tomu všemu dá ještě i takový pevný ekonomický základ. Perfektní, zbývá nám kratší čas a já tady vidím dotazy typu zvládám nebo budu zvládat pracovat během studia a podobně, tak jestli bys tohle mohla mi dát jako takovou závěrečnou odpověď, jestli třeba víš i od tvých spolužáků nebo ze své zkušenosti, jak je to se zvládáním práce a studia. Tak na to můžu odpovědět z vlastní zkušenosti, aha, že to se zvládnout dá, protože na magisterském studiu si studenti sestavují rozvrh sami a tak právě je jenom na nich, jak moc si ho udělají, v jakém semestru náročný. No a pokud se někdo po praxi teprve poohlíží, tak pro toho mám právě taky super zprávu, že dvakrát ročně se přímo u nás ve škole koná veletrh pracovních příležitostí, nazvaný Šance, kdy se vlastně během několika dní u nás ve škole vystřídá několik desítek různých zaměstnavatelů a různých firem a společností se svými stánky, kde studentům rádi představí vlastně možnosti spolupráce a zodpoví jim veškeré otázky. Tihleti zaměstnavatelé potenciální vlastně vědí, že na vaše e najdou kvalitní uchazeče o nějakou tu spolupráci, takže proto jezdí vystavovat přímo k nám do Atria VŠE.
No a komu by byla Česká republika malá, tak ten může klidně vyjet do zahraničí třeba na nějakou stáž nebo na semestrální pobyt. Jako studentům Národohospodářské fakulty se vám otevřou dveře vlastně prakticky do celého světa, protože samotná VŠE má asi 250 partnerských univerzit a Národohospodářská fakulta má k tomu všemu ještě i nějaké své další exkluzivní partnery, jako třeba KDI School of Public Policy and Management v Soulu, se kterou právě připravujeme Double Degree studijní program. No tak to byly vyčerpávající informace. Běžíme dál v programu, to znamená, bude nás čekat Fakulta informatiky a statistiky. Marti, já tě požádám jenom, jestli bys možná na závěr tak pozdravila tvé budoucí spolužáky, protože je možné, že se s Martinou opět potkáte ve studiu a já ti rovnou děkuji za to, že jsi byla mým hostem ve studiu. Já taky děkuju a chtěla bych všem uchazečům popřát hodně štěstí při výběru toho pravého magisterského studia. Chtěla bych připomenout, že přihlášky mohou posílat až do konce května. No a budeme se na vás těšit příští semestr přímo u nás na fakultě. Tak to byla Národohospodářská fakulta. Mohli jste si udělat obrázek a my pojďme dál v programu. Já poprosím o grafiku k Fakultě informatiky a statistiky. Tak a přeměnilo se nám pozadí, jsme řekněme v takové zelené barvě, jsme s Fakultou informatiky a statistiky a tady je důležité říct, že jsme tak trochu vlastně na její půdě, protože jak už jsem říkal, jsme na Vysoké škole ekonomické v Praze, ale celý tady ten přenos pomáhají zajišťovat právě pracovníci a i studenti této fakulty, takže to je vlastně přidaná hodnota, že máme takové široké pole působnosti i v rámci studijních programů a můžete studovat i třeba tuto tématiku, ale o tom, co přesně můžete studovat na navazujícím magisterském studiu, o tom budu mluvit s mými hosty a mám opět dva a nyní je již mým hostem ve studiu sám děkan Fakulty informatiky a statistiky a je to profesor Jakub Fischer. Dobrý den. Dobré odpoledne vám i našim divákům. Pane děkane, mám přichystané otázky, zajímaly by mě především dvě témata. To první je, máte dost možností studovat, já už jsem to zmínil, že vlastně i trošku jsme tady u vás, zajišťujete ten přenos, nebo vaši lidé, a jsme za to rádi. A jak bych tedy vlastně, nebo ta první otázka se týká právě tady toho, jak je studium koncipované, co byste v tomto ohledu sdělil našim divákům? Děkuju. U nás na fakultě tak jsme šli cestou většího množství menších, úzce specializovaných studijních programů nebo specializací, které pokrývají to, co umíme a to, co vám, našim studentům, chceme předat. Já, když jsem na Dni otevřených dveří pro bakalářské studium mluvil o datech jako o nervové soustavě celé ekonomiky, tak Ta data, k ním můžeme přistupovat dvěma způsoby. Můžeme k ním přistupovat více informaticky a můžeme k ním přistupovat více statisticky. A na tom magisterském studiu je to trochu vedle sebe, trochu spolu. Hodně se to prolíná, nám se to daří prolínat čím dál tím víc. A dokonce letos se nám to nově prolnulo i tak, že vlastně máme jeden program, který se jmenuje Data analytika pro biznis. Ten je primárně informatický, ale i té statistiky je v tom poměrně hodně.
Témata toho studia tak předpokládám, že podrobně představí náš student, jinak můžete si vybrat datovou analytiku, statistiku, ekonometrii, demografii, vývoj informačních technologií, management v IT. To pole je velmi široké, dokonce máme jeden distanční program podnikovou informatiku a dva programy anglické. Vy už jste na to narazil, my jsme spolu seděli ve studiu, když byl ten den otevřených dveří bakalářský, tam možná naše diváky zajímala trochu jiná témata, ale teď vlastně s panem děkanem Jakubem Fischerem můžeme se věnovat spíš těm tématům, které vás zajímají, co se týká i skloubení práce a studia. Vím, že vy to hodně komunikujete, proč na to kladete důraz? Tak opět vycházíme z dat. Mm-hmm. Jsme fakulta, která je postavená na datech, baví nás data, učíme data, bavíme se daty a já naštěstí mám tu příležitost, že společně s paní proděkankou Vltavskou tak dlouhodobě spolupracujeme s ministerstvem školství a věnujeme se šetřením studentů a absolventů. Takže my toho o vás docela dost víme. A jedna z věcí, kterou docela dost a docela dobře víme, je, že studenti při studiu pracují a na magisterském studiu, o kterém tady dneska mluvíme, tak pracuje v podstatě velká většina studentů, nechci říct všichni, ale skoro všichni. A my se snažíme tuhletu věc nějak uchopit, snažíme se ji uchopit jako realitu, ne ji nějakým způsobem bránit, ale spíš ji využít. Ty důvody, proč studenti pracují, jsou dva základní. Za prvé je to snaha pokrýt životní náklady, udržet si nějaký životní standard. Za druhé je to snaha získat nějakou praxi. A zejména ten druhý prvek my se snažíme uchopit. Chceme studentům usnadnit to dilema mezi prací a studiem, nastavit studijní plány tak, aby to šlo zvládnout a zároveň vysvětlovat, kolik je vhodné si té práce při studiu naložit, protože nesmí se to přehnat. Všeho smírou platí v téhleté věci. A je to určitě dobré při studiu pracovat, zejména pokud pracujete v oboru, ale nesmí se to přehnat tak, aby to bylo na úkor studia. A tohleto vám nejlíp vysvětlí studenti, protože ti to žijí, my už o tom jenom povídáme. A máme na to dokonce speciální komunikační nástroj, jmenuje se Zeptej se, takže pokud se chcete na něco zeptat, tak se zeptejte. Můžete vyrazit na internet souběžně i třeba s sledováním dnešního živého vysílání a vy vidíte grafiku, vy vidíte i právě studenty, kteří se vám potenciálně budou věnovat. Máte tam sympatické muže i mladé dámy a ti vám, tady vidíte ambasador Petr, ti vám poradí a ambasador Petr Netolický, ten bude právě hostem za chviličku ve studiu, budete moct slyšet jeho názory, jeho pohled na věc a bude vám moci i odpovědět různé otázky, takže neváhejte je položit jak na YouTube, tak případně do těch interních chatů na webu. A já bych panu děkanovi pro tuto chvíli poděkoval, určitě se potkáte, věřím, že si vyberete fakultu informatiky a statistiky a že se potkáte třeba v dalším semestru naživo. A co byste, aby se tak stalo, a co byste vlastně, pane děkane, našim divákům vzkázal? Tak máme na stole tady krásnou velikonoční výzdobu, takže určitě bych rád popřál krásné a požehnané Velikonoce. A prosím vás, opatrujte se a zůstaňte zdraví, protože zdraví je naprostý základ. Je to i základ úspěšného studia, nejenom na naší fakultě, ale kdekoliv jinde. Tak se mějte krásně, držte se a užívejte slunečného dne. Díky. Moc vám děkuji, to byl pan děkan Jakub Fischer a zůstáváme s fakultou informatiky a statistiky. Nyní si prohlédneme video a pak se setkáme opět ve studiu se studentem, který vám řekne další podrobnosti. Jmenuji se Igor Bůzký, je mi 28 let. Vystudoval jsem bakalářský obor aplikované informatiky v roce 2015 na Fakultě informatiky a statistiky na VŠE. A rovněž jsem vystudoval magisterský obor podnikových informačních systémů v roce 2019. Ahoj, jmenuji se Katerina Obalenská nebo Káťa. Získal jsem magisterské vzdělání v oboru informační management na Fakultě informatiky a statistiky Vysoké školy ekonomické v roce 2017 až 2019. Během své dosavadní kariéry jsem pracoval na různých pozicích, ať už vývojář, team lead nebo solution architekt. Zároveň jsem pracoval na mnoha zajímavých projektech, převážně ve fintech oblasti. Během studia jsem změnila práce, abych aplikovala získané znalosti v praxi.
A teď pracuji jako vedoucí týmu a technický konzultant pro nadnárodní společnost a věnujem především produktům Salesforce a technologiím optimalizace a personalizace zákaznického chování v různých kanálech v reálném čase. V současnosti žijí ve Švýcarsku se snoubenkou a pracuji jako seniorní vývojář pro největší banku ve Švýcarsku. V profesionálním životě jsem měla zkušenosti práce v marketingu v mezinárodní firmě a po získání bakaláře jsem rozhodla rozšířit své znalosti a pustit se do světa informatiky a technologií. Chtěla jsem zároveň pokračovat studium na Vysoké škole ekonomické. Učivo z oboru spolu s praxí při studiu mi dalo bohaté, strukturované teoretické vědomosti a znalosti a rovněž praktické schopnosti a dovednosti. A získaných buď přímo při praktických cvičeních při škole nebo při práci při studiu. Studium mi otevřel nový pohled na informační technologii, řízení informačních systémů, informační bezpečnost a audit a taky seznámil s lidmi, s kým mám vztahy teď. Univerzitu jsem se vybral, protože nabízí široké portfolium zajímavých, kvalitních a přínosných předmětů. Zároveň na univerzitě existuje řada studentských spolků nabízejících bohaté mimoškolní vyžití. Tak jsme opět s Fakultou informatiky a statistiky, to bylo video a mě se mezi tím vystřídali hosté ve studiu, takže máte možnost se dozvědět zase něco více z toho studentského pohledu a to si myslím, že je velkým přínosem našeho dne otevřených dveří, kdy právě máte tyto dva pohledy a mezi tím ještě to video, které vám dokreslí celou, řekněme, problematiku nebo celé téma studia a potenciálně se můžete na základě toho rozhodnout. Budeme rádi. Mým hostem v rámci Fakulty informatiky a statistiky je student Petr Netolický. Ahoj Petře. Ahoj Martine, přeju hezké odpoledne. Teď pojďme rovnou na to, proč jít na FIS. Mimochodem pro vás samozřejmě bereme zkratky, takže FIS, Fakulta informatiky a statistiky. Já moc děkuji za tuto otázku. Dovolte mi, vážení diváci, abych z mého pohledu řekl hlavní výhody, proč jít studovat k nám na fakultu. Tou první bez sporu je propojení biznisu a informatiky či statistiky. Předměty na naší fakultě jsou orientované na praktickou činnost, tudíž je zde propojení s reálnou problematikou v praxi. A to již navazuju na druhou výhodu, a to je pracovní zkušenost ještě během studia na fakultě. Většina studentů rovnou při studiu pracuje, je to z důvodu, aby po absolvování fakulty neměli prázdné životopisy a měli zkušenosti. Škola je k tomu také přizpůsobená, protože si můžeme udělat rozvrh dle našich preferencí. No a abyste věděli, že Fakulta informatiky a statistiky není jenom práce a studium, tak bych také zdůraznil studentský život na fakultě. Máme skvělý spolek ForFIS, který se stará o vzdělávací i nevzdělávací akce na fakultě. A ty vzdělávací probíhají tak, že k nám přijdou odborníci z praxe, třeba z České spořitelny, a udělají nám krátký workshop, kde si vyzkoušíme napsat jednoduchou aplikaci. No a ty nevzdělávací, ty se zase většinou odehrávají v hospodách, když jsou tedy otevřené, a probíhá na nich hraní beerpongu, pubquizy nebo turnaje stolního fotbalku. Já bych jenom zdůraznil, že spolek ForFIS je natolik kreativní, že si poradil i za této situace a pořádá pravidelné středeční Kahoot kvízy, na kterých se můžete potkat i s děkanem. Tyto Kahoot kvízy probíhají samozřejmě virtuálně. No a poslední výhoda, která je taková materiální, je, že absolventi Fakulty informatiky a statistiky mají největší nástupní průměrný plat ze všech fakult na VŠE. No vidíš, to jsou novinky, vidíš, to jsem ani nevěděl, mimochodem my už jsme tady jednou o platech mluvili, dneska to bylo s Národohospodářskou fakultou, takže opravdu vidíte, že na naší škole, pokud ji budete studovat, tak z ní odejdete s velkým potenciálem a s možností opravdu vydělávat hezké peníze. Ale pojďme ještě zpátky k tomu studiu jako takovému, protože s panem děkanem já už jsem tady narazil vlastně na ty studijní programy. Je jich celá řada, jestli bys nám pomohl a našim divákům se v tom zorientovat. Určitě, moc rád. Asi takové hlavní kritérium je rozdělení na informatické programy a statistické programy. No a já bych řekl ještě obecně, že uplatnění absolventů na naší fakultě je velmi široké, ať už se týká technického zaměstnání, což si můžeme pod tím představit třeba vyvíjení aplikace a psaní kódu, přes zpracovávání a úpravu dat, až po komunikaci s klienty, pokud absolvent pracuje jako manažer nebo konzultant. Takže to uplatnění je opravdu široké
A já už bych teď nyní vyjmenoval a přiblížil vám právě informatické programy. Ten první je rovnou ten největší program na naší fakultě. Jsou to informační systémy a technologie. Tento program se skládá ze 4 vedlejších specializací, který si tedy student na začátku studia volí. Je to vývoj, podniková informatika, business analýza a business intelligence. No a dle této specializace se pak z studenta stane odborník v dané oblasti, ale obecně pracují absolventi jako návrháři nebo manažeři informačních systémů. Druhým programem je informační management, který se zabývá právě řízením podnikové informatiky s důrazem na bezpečnost dat a bezpečnostní audit. No a já bych také zmínil, že máme na Fakultě informatiky a statistiky podnikový distanční program, který se jmenuje podniková informatika a zabývá se modelováním procesů a řízením podnikových procesů v praxi, takže se tak stane z absolventů business analytici nebo manažeři vývoje. Takže to máme 3 programy a nyní bych představil ještě další 2 programy z té informatické části. Jsou to 2 malé programy, které přijímají 20 až 30 studentů. Tím prvním je kognitivní informatika. Já sám tento program studuju. Je zajímavý tím, že zde kombinuje informatiku, psychologii, filozofii, neurovědy a logiku. Takže dostávají studenti komplexní vzdělání nejen z informatiky, ale i z vedlejších oborů. A takový absolvent se uplatní třeba ve řízení strategického konceptu podniku. A posledním z té informatické části je znalostní a webové technologie. Tento program je zaměřený na umělou inteligenci a webové technologie a z absolventů se stávají odborníci na implementaci a návrh systému pro podporu rozhodování ve společnostech. No, tak snad jsem vás moc neunavil, protože toto byly zatím informatické programy. Pojďme si ještě přiblížit i statistické programy. Já bych jenom řekl celkové shrnutí, že tyto programy jsou zaměřené na kvantitativní metody, tedy na ekonomii a matematiku v praxi. Jsou zde moderní technologie i přístupy. A novým programem, který právě vznikl minulý rok, je program Data a analytika pro business, který je orientovaný na praktickou činnost. Studenti sami jeden semestr působí ve firmě, kde si můžou tedy zkusit sami práci s nástrojemi a práci ve firmě. A tento program je sponzorován i velkou firmou KPMG, nebo ne sponzorován, ale je velkým partnerem. No a další programy, co můžete u nás studovat ve statistice, se jmenují ekonometrie a operační výzkum a ekonomická demografie a vyloženě statistika. Všechny tyto programy nabízí uplatnění s práci s datama, s číslama, s kvantitativníma modelama a operačním výzkumem. Uplatnění tak absolventi naleznou například ve velkých firmách, bankách, státní správě, pojišťovnách, jako analytici nebo vedoucí analytického týmu. Perfektní, Petře, skákají nám dotazy na YouTube, já jsem vyzýval k tomu, jsem rád, že komunikujete. Nicméně čas máme omezen, ale nechtěl bych ty dotazy nechat nezodpovězené. Pojďme na ně stručně, uděláme to tak jako blesku rychle, ale zároveň adekvátně, aby se dozvěděli naši dotazující, co je potřeba. To znamená, vidím jeden dotaz z YouTube je, jaká je volnost při tvorbě rozvrhu, jestli bych se velmi stručně mohl říct. Rád. Volnost při tvorbě rozvrhu je veliká. Může se stát, že vám vyjdou předměty tak, že budete chodit do školy 3 dny v týdnu a zbytek právě můžete pracovat. Takže opravdu záleží na vás, jaké předměty si zapíšete, jaké cvičení si zapíšete, které je vypisováno více termínů. Takže ta flexibilita je tam vysoká. Perfektní, tím si vlastně odpověděl i na další dotaz, tady pokládá jeden z našich diváků, pracuje na full time, dá se to zvládnout současně se studiem? Já myslím, že dá, akorát je důležité ten rozvrh mít dobře poskládaný, vlastně jak Petr říkal, vy když si to dáte tak šikovně, tak se i to full time studium dá zvládnout, ale vracím se k mému předchozímu hostovi, což byl pan děkan, on říkal, vlastně dá se to skloubit, fakulta o tom ví, že lidé zároveň studují a
zároveň pracují, jen je třeba to nepřehnat a pokud bude váš zaměstnavatel flexibilní a třeba vám umožní potom přijít na ty zkoušky nebo na prezentace nebo na nějaké další důležité události, tak je to samozřejmě dobře, ale chtělo by to tak rozumně vyvážit, aby nebyla pro vás dominanta práce a ta škola jenom taková odbočka, že jo, ale kloubit se to určitě dá. A teďka, Petře, závěrem. Otázka, kterou já jsem zase viděl v interních chatech, to je na přechod z jiné školy, jestli je jako možné, kdybys nějak velmi stručně shrnul, přejít z jiné školy, uplatnit se u nás, jestli to není složité, protože programu je hodně, jestli prostě i student, který nemá zázemí z naší školy, může přijít k tobě jako vlastně budoucí spolužák, i když třeba o rok níž. Já taky děkuji za tuto otázku, protože je to častý případ, se kterým se setkáváme na Fakultě informatiky a statistiky na magisterském studiu. Mnoho studentů přechází předážně z technických programů, případně i z netechnických programů a já bych řekl, že se není čeho se bát, protože stejně pro přijímačky si musíte jakýsi základ informatiky doplnit i toho biznesu, který je na naší škole, takže pak s pomocí trpělivých profesorů a skvělé studentské komunity, opravdu studenti jsou zde velmi vstřícní a rádi vám pomůžou, pokud něco nechápete, není to jako na střední škole, kdyby se vám někdo vysmíval, takže to určitě zvládnete a naopak si ještě rozšíříte obzory, takže tomu to myslím, že problém není. Budeme se těšit, že nastoupíte k nám na Vysokou školu ekonomickou. Já věřím, že to bude právě Fakulta informatiky a statistiky. Můj host byl student Petr Netolický. Petře, jestli tě můžu požádat o krátké rozloučení, případně vzkaz našim divákům a pak už se na vás bude chystat další fakult. Já vám moc děkuju za pozornost. Pokud byste měli nějaké dotazy nebo nejasnosti, navštivte sekci Zeptej se, kde se můžete vybraných ambasádorů přímo daných programů zeptat na otázky, jaké budete chtít a abyste, pokud jste se nezorientovali přímo teď v programech, tak se nic neděje. Na sekci, v sekci magisterské programy opět najdete detailnější informace a i konkrétní předměty, které můžete na FISu studovat. Budu se moc těšit, že se právě ty staneš můj budoucím spolužákem a setkáme se třeba na pubquizu for FISu. Perfektní, ty pubquizy jsou opravdu zábavné a to byla pozvánka jak do studia, tak třeba i na ten studentský život, který je obecně na naší škole velmi bohatý. Takže zůstaňte s námi, čeká nás další fakulta, já poprosím o grafiku k Fakultě podnikohospodářské. Tak a jsme opět v živém vysílání. Fakulta podnikohospodářská je s námi. Všímejte si, jak se přebarvuje to naše pozadí, vždycky v barvě fakulty. A teď se zase dozvíte, věřím, pro vás atraktivní informace právě o Fakultě podnikohospodářské. A ten model držíme. Nejdříve je mým hostem ve studiu sám děkan fakulty a tím je profesor Ivan Nový. Dobrý den. Dobrý den, vážené dámy a pánové, dovolte, abych přivítal a pozdravil všechny zájemce o studiu na Vysoké škole ekonomické a v prvé řadě ty, kteří zvažují studium na naší fakultě. Perfektní a pojďme hned na otázky. Důležité je možná hned přiblížit našim divákům, jaké ty navazující magisterské programy vaše fakulta nabízí. Ano. Naše fakulta se dlouhodobě zaměřuje vlastně na obor management a ten se profiluje v našich magisterských programech, jak v těch českých, tak i cizojazyčných variantách. Či magisterský program, který je vlastně jakoby nejrozsáhlejší z hlediska počtu studentů je program management a posléze máme jak českou, tak anglickou i ruskou verzi, s tím, že ruská verze se odehrává v Moskvě a jedná se zejména tedy o studenty z Ruské federace. Kromě toho máme druhý studijní program, který je neméně zajímavý a dokonce bych řekl možná o něco i zajímavější,
zejména pro studenty, kteří se zajímají o umění a kulturu, a to je arts management. A potom máme třetí program, který je takovou třešničkou na dortě naší fakulty, a to je program International Management, který je součástí vlastně konzorcia CEMS, což je konzorcium 34 nejlepších univerzit ze světa, které se zabývají managementem. A podle Financial Times rankingu je to vlastně 9. nejlepší světový program managementu podle Financial Times rankingu. Aha, tak zase nové obzory, nové informace pro vás, třeba i nové příležitosti ke studiu. A teď ten student, když studuje, tak ještě vím o tom, že může své obzory rozšiřovat i v rámci toho studia, tedy je nějaké základní zaměření toho studijního programu a pak jsou takzvané vedlejší specializace. Jestli byste přiblížil divákům i toto? Určitě. Oproti bakalářskému studijnímu programu vlastně ten magisterský je zúžen na tu manažerskou tematiku, to znamená, předpokládáme, že tu ekonomickou už vlastně student má tak trošičku za sebou a jde nám o aplikaci toho ekonomického a manažerského přístupu do reálných manažerských situací. To znamená, že my velmi těsně spolupracujeme s více než 100 firmami, se kterými máme vlastně uzavřené smlouvy o spolupráci, a tato spolupráce se projevuje nejen tedy v té běžné každodenní výuce, ale i v takzvaných vedlejších specializacích. Vedlejší specializace je vlastně blok několika předmětů v rozsahu celkem 30 kreditů. Teď můžeme, omlouvám se, vidět i na grafice, ano, o to, o čem mluvíte. A ty vedlejší specializace vlastně znamená jakési rozšíření nebo prohloubení toho manažerského tématu. V podstatě jde o to, že máme 9 kateder na fakultě a každá z těchto kateder nabízí tedy právě tento blok vedlejší specializace. Sami vidíte, že na jedné straně jsou to vedlejší specializace zaměřené do té oblasti jaksi lidských přístupů k managementu, to znamená personální management, manažerská psychologie a sociologie. Na druhé straně jsou to spíš ty tvrdší přístupy k managementu, jako je logistika nebo management kvality, nebo projektový management, a samozřejmě je tam i taková ta marketingově obchodní varianta, jako je sales management, marketing. A protože mnoho našich studentů a absolventů se uplatňuje v té poradenské oblasti, v těch oblasti konzultingu, tak i tam je vedlejší specializace, která je zaměřena právě na získávání těch prvních dovedností a zkušeností v oblasti konzultingu, a to ve spolupráci s těmi renomovanými firmami. Každá z těch vedlejších specializací vlastně je napojená na některé firmy, které nejen, že realizují tedy některé svoje projekty v rámci výuky, vstupují do výuky, ale nabízejí třeba i stáže a posléze i uplatnění ve smyslu zaměstnání. Tak to, myslím, je skvělý úvod našeho vysílání s Fakultou podnikohospodářskou. Děkuju, pane děkane, že jste představil, a já to rozeberu vlastně s vašimi studenty. Budu tady mít hned dva hosty, což je výjimka v rámci dnešního vysílání, reprezentanty dvou studijních programů, takže jich se zeptám na takové ty studentské otázky a vás spíš poprosím, jestli byste tedy uzavřel tento blok nějakým vzkazem našim divákům, pozvánkou například. Já bych určitě přivítal, kdyby naši studenti se podívali na naše webové stránky, kde se dozvědí nejen podrobnosti o, já bych řekl, harmonogramu nebo obsahovém zaměření našich manažerských programů, ale zjistí i, s jakými firmami spolupracujeme a jaké rankingy v tom mezinárodním srovnávání získáváme, protože možná na závěr bych se i pochlubil, že naše programy se jako jediné v České republice umisťují právě v těch mezinárodních rankingzích. A akreditace EQUIS, akreditace AMBA jsou jaksi nejlepší možné akreditace, které směřují do business škol, které se zaměřují i managementem. A tady jsme vlastně jediní v České republice, takže já bych řekl, to, že se jaksi rádi pochlubíme svými programy, není jenom jaksi náš subjektivní pocit, ale tak říkajíc, máme to ocenění i z hlediska mezinárodního porovnání. Moc vám děkuju, to byla pozvánka od pana děkana a ten byl nyní mým hostem ve studiu, to byl pan profesor Ivan Nový, moc vám děkuji. Taky děkuji a budu se těšit někdy, na shledanou. Děkuji a na shledanou, a vy se s námi podívejte nyní na video a pak již přivítám studenty Fakulty podnikohospodářské přímo v mém studiu. It is hardly a better time to join CEMS than right now, because things are changing as a result of the coronavirus pandemic, and you can take this time to explore the new industries that are becoming interesting, such as tech and internet. You can explore the new
ways of work, and this will give you a real boost on the job market. Also, you will become a part of one of the biggest business networks in Europe, a thing that you can definitely take advantage of in your career. And if you apply to CEMS, you should consider Prague. It's not just a great place to live and hang out when pubs open, but also a great place for business, exactly in the middle of the East and the West, with the dynamism of the eastern part of Europe and the sophistication and development of the western part. So I really encourage you to apply, and if you do, I hope to see you in Prague. Tak to bylo hezké video, opět jsme v živém vysílání, ve vstupu, který se věnuje přímo Fakultě podnikohospodářské. Měl jsem hostem pana děkana a nyní budou mít hosté dva studenti, pěkně postupně, podle studijních programů, které můžete studovat. A tím prvním mým hostem je bakalář již Ondřej Blín. Ahoj Ondro. Ahoj. Ahoj. Rovnou se tě zeptám, studijní program jaký? Studijní program management. Studijní program management je tvůj studijní program, mohl bys ho nám a divákům tedy přiblížit? Určitě. Ten program je určený v podstatě takovým jako dvěma variantám lidí. Uh-huh. Je to určeno jak těm, kteří jsou spíš nakloněni tomu, že by si rozjeli svůj vlastní biznis, že si chtějí, mají nějakou představu, že by chtěli tu svoji firmu nějak jako rozjet. A tudíž by člověk měl mít jako správně komplexní přehled o situaci, o tom, co by bylo potřeba, co neupomenout. A pak tady máme druhou skupinu lidí, což jsou často lidi, kteří mají nějaké pomýšlení na ty příčky úplně nejvyšší ve firmách, což často se děje, což můžeme vidět i právě na absolventech tohoto programu. A to můžou kvůli tomu, že ten přehled, který získají, tak je opravdu komplexní. Není to tak, že by náš program byl takový, jakože všeho od všeho něco. Někdo to bere jako mínus, ale v podstatě tady ta informace způsobí to, že člověk má pak komplexní přehled a nevynechá vůbec nic, což znamená, ty pozice nejvyšší, tohle se přesně vyžaduje. Takže tohle je takovým jako souhrným popisem. Perfektní. Pan děkan, už jsem to vlastně s ním rozebíral, ty vedlejší specializace, už jsme to trošku nakousli, naši diváci mohli vlastně vidět i na obrazovce souhrn všech vedlejších specializací. Jestli bys mohl přiblížit ty tu tvoji, jestli už jsi si ji vybral, a pokud ano, tak proč? Tak já už jsem si svoji vedlejší specializaci vybral. Vybral jsem si už během bakalářského studia a vybral jsem si projektový management. Vybíral jsem si z řady těch vedlejších specializací, obecně škola jich má extrémně moc, myslím, že víc než 50 jich má. A nakonec jsem si vybíral mezi několika z naší fakulty a nakonec výhrou pro mě byl tedy projektový management. A vybral jsem si ho proto, že mám pocit, že do budoucna tak podniky nebudou fungovat čistě na tom, že bude ten pomalý proces veškerého vyjednávání a posouvání vpřed, ale že ty projekty jsou budoucnost, je to vidět i na výzkumech, to znamená tady v tom, že je to takový ten top, co se teď dá studovat. Tak jo, tak to je pozvánka i pro vás, můžete si zapsat konec konců, až byste byli na studiu, tak právě tuto vedlejší specializaci, nebo nějakou jinou, konec konců, kdybyste se dostali, tak třeba vám i Ondra může poradit. Můžete si ho najít, máme studijní informační systém, takže zveme vás ke studiu na Fakultě podnikohospodářské. A to byl tedy studijní program management. Ondro, jestli bys něco vzkázal našim divákům, nějakou pozvánku učinil a pak půjdeme už na obor další. Určitě. Pokud máte pocit, že byste mohli zvládnout ty nejvyšší příčky ve firmách, tak si myslím, že program management pro vás bude tou úplně ideální volbou. Perfektní pozvánka ke studiu tohoto studijního programu. Moc děkuju. Mým hostem byl bakalář Ondřej Blín. Díky. Díky, Ondro. Podívejme se na předělové video, které se bude týkat arts managementu, a jsme brzy zpátky se studentkou právě tohoto studijního programu. Dobrý den.
Mé jméno je Veronika Jirků a jsem absolventkou bakalářského a následně i magisterského studia oboru Arts Management, který jsem úspěšně dokončila v roce 2013. Studium na Fakultě podnikohospodářské mi umožnilo získat znalosti z oblasti řízení kulturních organizací, finančního managementu a produkce v oblasti kultury a umění. Nejvíc jsem měla možnost seznámit se s lidmi z oblasti kultury a spolupracovat s nimi. Mou první zkušeností v oboru byla práce pro festival Letní Letná, kde jsem se právě poprvé s prací v kultuře setkala. Jelikož jsem ale více tíhla k hudbě, ke konci studia mi byla nabídnuta práce v agentuře Beatworks, která organizuje právě hudební festivaly. Jejím pilotním projektem je festival Let It Roll. Zde jsem začínala v roce 2012 na pozici juniorní produkční a nyní mám už celé produkční oddělení na starost. Zároveň jsem také ve vedení firmy, kde právě čerpám z nabitých informací během studia. Obor Arts Management bych doporučila hlavně těm, kteří mají rádi jakékoliv kulturní zážitky a rádi by pomáhali zvedat úroveň českému umění a kultuře. Tak to bylo video, které vás již naladilo na další studijní program a tím je tedy studijní program Arts Management. Opět Fakulta podnikohospodářská a další host v mém studiu. Po mé pravé ruce už sedí bakalářka Anna Schenfeldová. Ahoj Aničko. Ahoj, dobrý den. Máme relativně krátký čas, ale pořád dostatečný na to, aby jsme, myslím si, dobře představili tvůj studijní program, který studuješ. A pojďme rovnou na to, proč jsi vybrala právě Arts Management, o čem to studiuje? Tak já jsem si Arts Management vybrala, protože se to zdála být ideální kombinace pro mě. Já jsem člověk, který má rád kulturu, rád tvoří, ale zároveň mi není úplně cizí ani svět čísel, logika, ráda tvořím věci a dotahuji věci do konce. A to si myslím, že je pro Arts Management to pravé. Vy během studia absolvujete předměty, jako je strategie, management, ekonomie, ale zároveň získáte i přehled o tom, jak to chodí v kultuře, jaká jsou specifika ekonomiky kultury, jaká jsou třeba zásady památkové péče, nebo jak to chodí ve veřejných příspěvkových organizacích. Co bych také k Arcu ještě ráda řekla, tak je to, že je zde poměrně velké napojení na praxi. My v podstatě během každého semestru tak máme povinnou exkurzi. Ty exkurze probíhají po celé České republice a my v rámci nich se tam setkáváme s lidmi z praxe, s kastelány, řediteli muzeí, galerií nebo třeba s lidmi, kteří tvoří kulturu na municipální úrovni. Také jsou tito hosté občas zváni k nám do hodin a také máme během našich předmětů, tak máme povinné seminární práce a tam se často od nás požaduje, aby jsme využili poznatky, které jsme nabyli teoreticky a nějaké prakticky popsali, udělali nějaký sekundární výzkum nebo se třeba spojili s lidmi, kterých se to téma nějak dotýká. Co bych ještě k Arcu ráda řekla, tak je to, že my jsme poměrně malý kolektiv, takže držíme při sobě a prostřednictvím Art spolku pořádáme různé akce, jako je třeba Arts pivo nebo vánoční večírek Mary Arts nebo také letní Arts jachta. Perfektní, vážíme si toho, že se dotazujete živě, že s námi komunikujete přes YouTube a i také v těch interních chatech, ty já sleduju na mobilu a občas položím mému hostu dotaz právě z těch chatů, které jsou na webových stránkách, ale teď jeden živý přímo z YouTube, tak Aničko, můžeme ho spolu sledovat vlastně, jaké znalosti, cituji ten dotaz, jaké znalosti se hodí mít pro navazující studium, když se nejede od základů, takže jestli tomu dobře rozumím, je to dotaz někoho, kdo pravděpodobně přijde na to navazující studium z jiné školy. Má šanci se zapojit do toho studia u vás, nebo mu bude hodně chybět ten bakalář? Jak si myslíš? Máš na to nějaký pohled? Tak já jsem studovala bakaláře na Artsu, takže jsem se, jako když jsem se ptala mých kolegů, kteří ji neabsolvovali,
bakaláře na Artsu, tak říkali, že nic jim úplně výrazně nechybělo. S čím měli trošku problém, tak byla ekonomie, ale ta, musím říct, zaskočí i nás bakaláře. Ale co bych za sebe já jako doporučila, tak je určitě dobré mít přehled o tom, jak to chodí ve veřejné správě, jak to chodí v kulturních příspěvkových organizacích a také kde hledat data o kultuře, protože to se vám bude právě hodit do těch seminárních prací. Perfektní. A on to zmiňoval i pan děkan, že je dobré sledovat webové stránky a tam se určitě podrobně dočtete vlastně, z čeho se skládají ty přijímací zkoušky a na co je dobré se připravit, takže to, co řekla Anička, je důležité a ten web vám řekne úplně maximum pro to, abyste nebyli zaskočeni, až se bude konat to přijímací řízení. Zbývá nám kratičký čas, pojďme ještě rozebrat to uplatnění a tím bychom to prozatím ten program Fakulty podnikohospodářské uzavřeli. Takže jestli ty máš nějakou zkušenost nebo právě třeba tvoji kamarádi ohledně uplatnění v praxi? Tak uplatnění s arts managementem je velmi široké. Můžete pracovat ať už ve veřejné nebo soukromé kulturní organizaci, na řídících pozicích, v marketingu, ve financích. Já mám kamarády, kteří již pracují při studiu a pracují třeba v marketingových pozicích v galeriích, třeba v galerii Docs. Nebo mám kamarádku, která pracuje pro agenturu, která pořádá festivaly, jako je Rock for People. Tak to je ta nejlepší pozvánka, takže nejen, že to studium stojí za to, dozvíte se hodně podstatných informací, užitečných informací, ale navíc máte i celkem slibnou kariéru v kultuře právě s tím ekonomickým nebo manažerským rozměrem. Takže to byl blok ohledně studijního programu Arts Management. Mým hostem byla bakalářka Anna Schenfeldová. Moc ti děkuju za účast, Aničko. Já taky děkuju. A třeba se právě s Aničkou potkáte i živě příští rok během studia. Takže těšíme se na vás. Věřím, že si vyberete právě Fakultu podnikohospodářskou anebo některou minimálně z fakult naší Vysoké školy ekonomické a pojďme na jednu z dalších, tou je Fakulta mezinárodních vztahů a já poprosím o grafiku. Jsme opět v živém vysílání a jsme v barvách Fakulty mezinárodních vztahů a máte se opět na co těšit, protože máme dva zajímavé hosty a prvním z nich je děkan fakulty, osobně už po mé pravé ruce pan docent Josef Tauscher. Dobrý den. Krásné skoro letní odpoledne. Vítejte v našem studiu, které je vybarvené ve vašich barvách, v barvách vaší fakulty, pane děkane, a pojďme rozebrat vlastně to, proč studovat vaší fakultu, proč si vybrat, jaké programy fakulta nabízí. Tak jak už název napovídá, naše fakulta se zaměřuje především na internacionalizaci studia u dvou páteřních magisterských programů, kterými je tedy mezinárodní obchod a mezinárodní studia a diplomacie. Máme pobyt v zahraničí, ať už formou studijního pobytu nebo stáže jako povinnou součást studia. Vycházíme z toho, že určitá autentická mezinárodní zkušenost bude kritickým faktorem úspěchu v budoucnu a myslím, že až se nám hranice otevřou, a já pevně doufám, že to bude již brzy, tak to bude potřeba ještě víc než kdy předtím. Ta autenticita nepřichází pouze ze studia v zahraničí, ale my se snažíme nabízet tuto mezinárodní zkušenost i přímo na půdě fakulty. Každý rok nabízíme více než 50 kurzů hostujících profesorů ze zahraničí. Využíváme také mnoha zahraničních studentů, kteří u nás studují a vytváříme společné skupiny studentů,
aby pracovali v inspirativním multikulturním prostředí na různých projektech. Řada našich předmětů i v českých programech, a to i těch povinných, je v jazyce anglickém, a to i z toho důvodu, že usilujeme o to, aby náš akademický sbor byl také mezinárodní, máme spoustu kolegů ze zahraničí. Kromě těch dvou programů, které jsem zmínil, nabízíme v magisterském studiu ještě programy cestovní ruch, podnikání a právo a také evropská integrace. Navazuje na to hned otázka. Já jsem si všiml, že i taková zaznívá právě v interním chatu. Jak je to s uplatnitelností? To znamená uplatnění absolventů vaší fakulty. A s tím je spojena i ta vazba absolventů vlastně na vaší fakultu. Jak pracujete s absolventy? Ano, máme čerstvá data. Nedávno jsme provedli rozsáhlé šetření a jsem rád, že naši absolventi mají dobré uplatnění. Uplatňují se na vysokých a vrcholných řídících pozicích v transnacionálních korporacích, v mezinárodních a tuzemských firmách, ale také v mezinárodních organizacích, národních a nadnárodních orgánech nebo v zahraniční službě a diplomacii v oblasti cestovního ruchu. Ty konkrétní pracovní pozice jsou docela rozmanité, je to marketing, PR, prodej, logistika. Ale naši absolventi se vyznačují tím, že jsou schopni se přizpůsobit měnícímu se multikulturnímu prostředí, dokáží dobře komunikovat. Docela nás pozitivně překvapilo, že až 50% našich absolventů používá ve své práci pravidelně i druhý světový jazyk. A naši absolventi nacházejí dobré uplatnění. 2 až 3 roky po absolvování je více než 50% studentů s platem přes 50 000 korun českých. A v té grafice, kterou doufám můžete vidět, vidíte, že i 25% našich absolventů má plat dokonce vyšší než 100 000 korun českých měsíčně. Takže myslím si, že uplatnění je velmi dobré. Ano, my právě tak jako vhodně jsme prokládali vaše slova grafikou, takže naši diváci mohli vidět přesně ta procenta, která jste zmiňoval. Navíc tam byli zobrazeni i absolventi, co dělají hned po absolvování fakulty, že už mají i zajímavé uplatnění čerství absolventi a pak samozřejmě jejich kariéra roste s přibývajícími roky. Takže moc vám děkuji, že jste byl mým hostem ve studiu. Já věřím, že si naši diváci vyberou právě Fakultu mezinárodních vztahů a jestli byste měl slovo závěrem, budu rád, když něco vzkážete našim divákům. Já děkuji za slovo a těším se na všechny zájemce o studium na naší fakulty. A my ještě všechny informace o fakultě rozšíříme, takže pan děkan skvěle zahájil, uvedl témata a my je probereme podrobněji se studentkou, která přijde za chviličku a já bych nyní poprosil o předělové video, které se právě týká fakulty mezinárodních vztahů, takže jsme pořád s touto fakultou a za chvíli jsme opět v živém vysílání. Zůstaňte s námi. Když jsem před 11 lety nastupovala na Vysokou školu ekonomickou a měla jsem vlastně velmi podobné pocity, jaké asi teď prožíváte vy, tak jsem přemýšlela, kterou školu zvolit, proč ji zvolit. V roce 2010 jsem tedy nastoupila na mezinárodní studia a diplomacii. A následně jsem potom pokračovala v anglickém programu International and Diplomatic Studies a musím říct, že jsem moc ráda za celoškolský základ, který mi VŠE dala, že jsme se zaměřovali nejenom na ty oborové předměty, ale také na mezinárodní ekonomii, management, marketing, protože mi vlastně tady ty předměty přirostly k srdci i víc, než to, co jsem původně chtěla dělat a proto jsem zahájila svou kariéru u luxusních značek. Prošla jsem přes Louis Vuitton, Tiffany až po Dior a teď jsem se posunula zase o kousek dál k společnosti Sanssouci, kde jsem business development manager pro Francii a frankofonní země. Vlastně mám na starosti jak obchodní, tak marketingovou stránku. Dobrý den všem. Už je to 10 let vlastně od doby, kdy jsem začal Vysoké školy ekonomické sám studovat, takže ten čas letí teda pěkně rychle. Se rozhodl pro mezinárodní obchod. Pokračoval jsem potom na magisterském oboru, který byl celý v zahraničí, jmenuje se. Během toho mého ročníku tak jsme studovali v Číně, v Belgii a v Itálii. Celé studium jsem dokončil v roce 2015. 4 roky jsem působil na různých obchodních pozicích pro mezinárodní firmu Reckitt Benckiser a vlastně po těch 4 letech tak jsem se rozhodl vrátit do České republiky. V této chvíli vlastně působím na pozici obchodního ředitele. U mě mé práce, tak jsem i členem klubu absolventů Fakulty mezinárodních vztahů, kde se snažíme udržet ty vztahy s absolventy. Vám asi chtěl popřát hodně štěstí
nejenom u přijímacích zkoušek. Tak jsme opět v živém vysílání a pořád připomínám, že můžete pokládat i dotazy na YouTube kanál, do chatu a nebo se ptát a budou vám hned odpovídat reprezentanti jednotlivých fakult na tom chatu, který najdete na webových stránkách, takže buďte s námi i v tomto ohledu, ptejte se a sledujte naše živé vysílání. Já mám už vedle sebe studentku, reprezentantku právě, řekněme, z řad studentů Fakulty mezinárodních vztahů a tou je bakalářka Lucie Kubová. Ahoj, Luci. Ahoj, Martine. Pojďme rozebrat různá témata, protože s panem děkanem už jsme to načali, řekněme, z toho akademického pohledu. Já jsem si tady poznamenal otázku na tebe, takovou úvodní právě, proč si vybrat ty magisterské studijní programy, případně které jsou, který z nich a tak, jestli bys řekla. Určitě. Tak moc krát děkuju za otázku. Já, abych se vlastně představila, tak ahoj, já jsem Lucka, studuju mezinárodní politiku a diplomacii a myslím, že jsem stála úplně před tím samým rozhodnutím, jako stojíte vy, protože jsem zvažovala, jakou fakultu si zvolit nebo jaký obor si vybrat. A myslím, že jsem udělala ten správný krok, protože v dnešním globalizovaném světě se na mezinárodní vztahy klade opravdu obrovský důraz. Vlastně mezinárodní vztahy jsou potřeba každou minutu, každou vteřinu. A myslím, že pokud budete mít v CVčku napsané, že studujete mezinárodní vztahy, tak na to budou hledět i ty zaměstnavatele. Takže pokud se tady zaměřím přímo na ten studentský pohled, tak já jsem fakultě nesmírně vděčná za to, že my si vlastně můžeme rozvrhnout svůj čas. Takže já jsem si svůj rozvrh zapsala tak, že při studiu můžu v pohodě pracovat a získávat takhle i ty praktické zkušenosti a cenné vlastně pracovní nějaké schopnosti, takže za to jsem opravdu vděčná. Navíc i celkově celá ta naše výuka je hodně prakticky zaměřená, takže když to rozeberu nějak po oborech, tak my například na diplomacii jsme měli přímo takovou simulaci, když to tak řeknu, zasedání Rady bezpečnosti OSN, nebo moji spolužáci z mezinárodního obchodu mi zase vyprávěli, jak mají nějaké praktické přednášky přímo s top manažery z korporací. A to samé cestovní ruch, ty jsou také ve spojení s různými hotelovými manažery nebo přímo pracovníky letiště. Takže si myslím, že to je na té naší fakultě vlastně to nejlepší, co nám může nabídnout. Plus samozřejmě jsem ráda za naše vyučující, protože to jsou opravdu jako odborníci v oboru. Nikdy jsem neměla problém se je na něco zeptat nebo s čímkoliv se na ně obrátit. Takže určitě proto bych šla do toho znova. To je vlastně nejdůležitější odpověď, protože pokud by do toho Luci šla znova, tak to znamená, že i vy, pokud váháte a jste v tom rozhodování teprve, tak neuděláte chybu, když se rozhodnete pro fakultu mezinárodních vztahů. Už to slovo mezinárodní to zavání prostě takovými dálkami vůní prostě toho mezinárodního prostředí. Ty jsi to i zmínila, to letiště a tak a už bych někam cestoval. V každém případě cesty právě do zahraničí samozřejmě jsou možný. Je možné absolvovat tyto cesty na všech fakultách, ale pojďme rozebrat právě ty zahraniční pobyty, protože to je možná právě i zase ten mezinárodní rozměr, který potenciálně studenta mezinárodních vztahů zajímá, nebo zájemce o studiu. Já už jsem na začátku měl takový úvod, když jsem tam ukazoval fotky, které v podstatě přicházejí do školy po té, co ten člověk studuje v zahraničí. Samozřejmě jenom pro vaši informaci, není to jenom o cestování. Studujete určitě zajímavé předměty, ale ten mezinárodní rozměr je důležitý, takže jestli bys k tomuhle mohla říct ty ze studentského pohledu, jak vidíš ty zahraniční stáže nebo pobyty? Určitě. Já si myslím, že to je naprosto skvělá otázka, protože tyto zahraniční výjezdy k naší fakultě určitě patří. Takže u nás je možnost vyjet, ať už na studijní pobyt nebo i pracovní pobyt. A myslím si, že je to opravdu s naší fakultou spojené. Třeba když se zaměřím konkrétně na ty studijní pobyty, tak celkově škola má nasmlouváno 250 partnerských univerzit, takže můžete vyjet opravdu kamkoliv od Ameriky po Asii, jenom kam budete chtít. A myslím si, že je to celkově super, protože já jsem v minulém roce vyjela do Norska a
myslím si, že to byl jeden z mých nejlepších semestrů, protože jsem si vyzkoušela úplně jiný styl výuky. Ten severský styl je samozřejmě naprosto skvělý. Poznala jsem nové kamarády, naučila jsem se vlastně sama bydlet, byla jsem odtržená od rodiny, že na půl roku, a strašně moc mi to dalo. To samé jsou pak i ty pracovní stáže, kdy naše fakulta má nasmlouváno spoustu zase korporátů nebo organizací, ať už mluvím třeba o Škodovce, Lasvitu, OBSE, Ministerstvu zahraničních věcí a dalších. Takže opravdu ta škála těch možností je opravdu široká a myslím si, že ten mezinárodní aspekt a ta mezinárodní zkušenost je pro každého nedocenitelná. Mm-hmm. Já to můžu jenom potvrdit, protože já jsem osobně byl teda vlastně jsem absolventem Vysoké školy ekonomické, byl jsem ve Venezuele a jsou to zážitky, které člověka obohatí na celý život a doteď vlastně mám kontakty právě ve Venezuele, dokonce se věnuju tomuhle tématu, i když to není moje hlavní pracovní činnost, tak komentuju politiku vlastně Latinské Ameriky, takže všechno tohle mi dal zahraniční výjezd, takže ty jsi byla v Norsku, já jsem byl v Latinské Americe a skutečně ti lidé jezdí všude po světě, kde máme nasmlouvané ty partnerské univerzity a jejich hodně. Tady já jsem si připravil pro změnu z toho interního chatu dotaz, dotaz na studentský život na fakultě, takže jestli bys mohla popsat, protože už jsme to tady zmiňovali u některé z jiných fakult, tak jaké jsou třeba možnosti během toho studia se uplatnit nebo nějak zapojit v rámci studentského života a obecně, jak tohle probíhá? To jsem ráda, že se studenti takhle zapojují a ptají se i v chatu. Každopádně já sama jsem byla opravdu překvapená, jak bohatý je ten sociální život na naší fakultě, protože my opravdu pořádáme akce pro všechny, ať už pro sportovní nadšence, kdy například pořádáme běh s FMV, kterého se účastní i pan děkan, kterého jste mohli vidět. A můžete si zkusit, jestli jste rychlejší než náš pan děkan. A poté pořádáme i různé kvízy nebo únikové hry, které jsme převedli i do online prostředí, takže je možnost aktivně se vyžít i v tomhle čase. Jinak normálně máme na fakultě několik spolků, do kterých se můžete zapojit nebo můžete jen přijít na jejich akce, ať už to jsou business koktejly, kde můžete zase komunikovat s těmi top manažery ve firmách, nebo například poté máme další spolky, které se zase zaobírají diplomací nebo Evropskou unií. Například teď probíhá akce s velvyslancem Izraele. Takže opravdu velké množství akcí na vás čekají na naší fakultě. Ano, a teď ještě je s tím spojená ta otázka, jak fakulta komunikuje se studenty, jestli to je třeba, protože může to být v různém duchu, tak jak moc je moderní tvoje fakulta, jak s tebou komunikuje? Já si myslím, že naše fakulta je opravdu velmi moderní, když to takhle můžu říct, protože my používáme všechny sociální sítě, ať už vzpomenu například Facebook, Instagram, Twitter nebo nedávno jsme přešli i na LinkedIn a všechny tyhle sociální sítě updateujeme vlastně každý den, sdílíme tam novinky, ať už z toho sociálního života, jaké akce pořádáme, poté i úspěchy studentů a úspěchy učitelů, kterých je nespočet. A opravdu ty sociální sítě vlastně spravujeme my studenti, takže pokud budete mít jakýkoliv problém, nejasnost nebo budete chtít s něčím pomoct, tak nám tam napište, my jsme vlastně non-stop online, když zrovna nespíme, obzvlášť v téhle době je to dost časté. Takže opravdu nám tam napište, my vám s čímkoliv pomůžeme a nějak vám budeme se snažit ulehčit ten přechod z vaší fakulty nebo z vašeho oboru na tu naši fakultu a moc rádi vám pomůžeme. Perfektní. Já vlastně ještě připomenu našim divákům to, co už jsem říkal v úvodu, že u vás třeba, pokud přecházíte z jiné vysoké školy, se to může nazývat studijní obor. U nás se změnili vlastně, že jo, změnilo to názvosloví, takže teďka to nazýváme studijní program, studijní programy, ale i to slovo obor samozřejmě zaslechnete, protože na škole bylo používané dlouhé roky, takže ale teď, když byste se hlásili, tak určitě se dočtete na webu a všude program a zároveň ten web a ty sociální sítě, přesně jak Luci říkala, to jsou dobré komunikační kanály, kde vy se můžete dozvědět víc a vlastně tím způsobem
být v kontaktu i po téhle akci, po tomhle živém vysílání, a to si myslím, že je ta nejlepší informace pro to, abyste pak ještě zvážili, a já věřím, že zvážíte a že se uvidíme a třeba, že se uvidíte s Luci jako novou budoucí spolužačkou. To ještě budeš studovat příští rok. Jo, já budu o rok prodlužovat, takže určitě se na vás budu těšit na chodbách. Perfektní. Tak jo, takže tím můžeme uzavřít náš rozhovor. Jsme krásně v čase, v programu. Chceš říct nějaký vzkaz závěrem, nějakou pozvánku nebo něco, na co si mají dát třeba opravdu pozor, aby byli úspěšní? Určitě. Tak pokud se chcete uplatnit v mezinárodních firmách nebo mezinárodních organizacích, chcete poznat skvělou partu lidí a umět komunikovat v několika cizích jazycích, tak určitě přijďte na naši fakultu. Já se na vás budu těšit a doufám, že se potkáme brzy i na chodbách VŠE. Na to období se těším také a tímto uzavíráme tady s Luci Kubovou blok Fakulty mezinárodních vztahů a zůstaňte s námi, poprosím o grafiku Fakulty financí a účetnictví. Vítejte opět v živém vysílání. Jsme v programově s poslední fakultou, což vůbec neznamená, že by byla nějaká poslední nebo upozaděná na naší škole. Vůbec ne. V mnoha ohledech je naopak vepředu už jenom proto, že standardní vlastně seznam, když uvádíme fakulty, začínáme od první fakulty, kterou je obvykle právě Fakulta financí a účetnictví. A po mé pravici už sedí vlastně osoba, řekněme, velmi důležitá, sám pan děkan. Takže, pane děkane, vítejte. Jedná se o pana děkana Ladislava Mejzlíka. Dobrý den. Dobrý den, Martine. Vítejte a uzavřeme vlastně tady blok všech fakult. Jak už jsem říkal, vaše fakulta není rozhodně poslední. Na Vysoké škole ekonomické z mnoha ohledů je vlastně jedinečná. Věřím, že to se i dozvíme buď od vás, nebo od studentky, kterou mám pozvanou v zápětí. A proč právě by si měli právě naši diváci vybrat vaši fakultu? Tak fakulta se jmenuje Fakulta financí a účetnictví, takže já myslím, že z toho celkem dobře vyplývá, že je určena zejména pro toho, kdo chce pracovat v oboru financí a účetnictví. Znamená to, že pokud chcete být bankéřem, dělat v pojišťovně, být finančním poradcem, na kapitálovém trhu analytikem, auditorem, nebo daňovým poradcem, či účetním ve velkých firmách mezinárodních, tak to je přesně to správné místo, o které byste se měli zajímat pro své studium. Fakulta je v tomto oboru nejenom nejlepší v České republice, ale podle posledního rankingu žebříčku všech škol na celé země kouli jsme v top 250 škol v oboru účetnictví a financí. To si myslím, že není úplně špatný výsledek. Takže to, co nás hodně odlišuje, je také to, že otevíráme cestu k regulovaným profesím. Když už jsem zmiňoval auditora nebo daňového poradce, tak všechny tyto profese vyžadují ještě další certifikaci od profesních organizacích, jako je Komora auditorů, Komora daňových poradců a podobně. A naši absolventi to mají o hodně lepší v tom, že tyto instituce, tyto komory naše zkoušky uznávají. A náš absolvent tedy nemusí znovu absolvovat ty zkoušky, znovu za to platit peníze, a samozřejmě pro zaměstnavatele je to výhodné, protože nevypadne z práce a nemusí za něj ty zkoušky platit. Takže to si myslím, že je veliká výhoda, proto pokud se zajímáte o tuto oblast, tak si myslím, že jsme dobré místo.
Mm-hmm. A teď, když půjdeme konkrétněji, už jsme tady několikrát dnes zmiňovali, že máme studijní programy, to znamená, jaké studijní programy pro to navazující magisterské studium nabízí právě vaše fakulta? Tak my máme čtyři základní obory, které jsou už na bakalářském oboru, na bakalářském stupni programu a navazují i v magisterském. To jsou ty první čtyři, které vidíte, finance, bankovnictví a pojišťovnictví, účetnictví a finanční řízení podniku a zdanění a daňová politika. Oni mají na tom, na té grafice i malinko jinou barvu, na ně pak navazují další dva velmi specializované obory, které jsou již jen na magisterském stupni, což je přesně to, o čem se tady teď dnes bavíme, a to jsou finance a oceňování podniku a finanční inženýrství. A poslední, ta sedmička, je speciální tím, že to je studijní program vyučovaný v angličtině. Master in Finance and Accounting. Mm-hmm. Takže to je takový vhled. Já to podrobněji potom rozeberu právě s mým dalším hostem. To bude studentka, a která je zároveň vaší studentskou tajemnicí. Gabriela Horáková je moje studentská tajemnice, moje tím myslím jako děkana fakulty. A stará se o všechny studentské záležitosti a myslím si, že i je to dobrý způsob, jak na koho se obrátit, pokud například nechcete přímo pro děkana, děkana nebo studijní referentky, tak se na Gabču Horákovou mailem nebo jakýmkoliv jiným způsobem můžete obrátit. Kontakty na ní najdete na webových stránkách. Perfektní, takže to je i vzkaz pro vás, kteří se na nás díváte, že pokud vás zaujala fakulta, já věřím, že ano, tak je dobré sledovat web, sociální sítě a kontaktovat třeba právě skrz Facebook například. Důležité osoby, mezi ně patří i právě Gabriela Horáková, kterou brzy přivítám ve studiu, ale teď je se mnou ještě ve studiu pan docent Ladislav Mejzlík, děkan fakulty. Pane děkane, vidím, že máte dokonce logo, že máte stylovou roušku, ono to není tolik vidět, ale... Musím správným směrem natočit. Je to tak, takže jestli byste řekl možná závěrem našim divákům nějakou pozvánku nebo informaci, aby se rozhodli. Tak já si myslím, že docela důležité, to, co bych chtěl zdůraznit, je na základě čeho přijímáme na magisterské programy. Přijímačky musí vykonat ti, kteří neabsolvovali naši fakultu a jsou z jiných škol. My o absolventy jiných škol máme veliký zájem, o ty nejlepší. Myslím si, že kombinace vystudovat bakaláře na jedné škole a magistra na jiné škole dává tomu absolventovi další přidanou hodnotu. A velmi bych chtěl jaksi dodat kuráže všem, aby tak učinili. Přijímačky se dělají, přijímací test je ze dvou předmětů, je to z ekonomie a z takového mixu odborných předmětů naší fakulty. Opět můžeme vidět na obrazovce. Myslím si, že je skvělé, a na obrazovce vidíte odkazy, které jsou na našich webových stránkách, na okruhy tematické, které umožní každému si udělat názor na to, jestli to je věc, kterou zvládne, nebo co by měl doplnit, nebo co se doučit, aby ty přijímačky zvládl. Já si myslím, že ty přijímačky nejsou těžké, a zdůraznil bych, že momentálně doputovala na magisterské studium ta demografická vlna, myslím, ten propad porodnosti někdy z konce 90. let, a myslím si, že momentálně máte výjimečnou šanci se dostat velmi dobře k nám do studia, protože poměr těch uchazečů a těch přijatých je pro vás nejlepší, co v historii byl. Tak to je, myslím, velmi dobrá pozvánka. Budeme ještě potom rozebírat dále s Gabrielou Horákou ve studiu. To je tedy to přijímací řízení, a myslím si, že bychom ještě mohli zmínit, vy to rádicky říkáte, vlastně dokdy, aby nezmeškali naši diváci podat přihlášku. No jasně, tak když se nepodají přihlášku, tak ji nevezmeme, i kdyby nevím, co se dělo. Takže ta pozvánka moje je jednoduchá, nebo ta moje poznámka. Termín pro podávání všech přihlášek do všech programů, nemusíte to řešit, je do 30. dubna. Mně se to dobře pamatuje, protože 30. dubna je na čarodějnice a na 1. má já mám narozeniny. Takže prosím, do 30. dubna nezapomeňte. Ne, že to budete dělat 30. dubna o půlnoci, protože musíte nám dodat také některé další údaje, které, když nebudete mít po ruce nebo vám nebude fungovat počítač, tak už to o půlnoci neuděláte. Jinak se na vás moc těšíme. Přijďte k nám studovat. Nepropásněte svou šanci. To byla hezká závěrečná slova. Mým hostem byl pan docent Ladislav Mejzlík, děkan fakulty. Moc děkuji, že jste byl s námi. Děkuji, Martine, moc za pozvání. A vy zůstaňte s námi, protože následuje předělové video a pak pokračujeme s fakultou financí a účetnictví a bude mým hostem již zmiňovaná Gabriela Horáková.
střední škole já jsem dělal všeobecné gymnázium v Bohumíně. Já jsem teda podával přihlášky na Vysokou školu báňskou, jelikož pocházím kousek od Ostravy, a poté jsem měl přihlášku na tři fakulty, na fakultu financí a účetnictví, mezinárodní vztahy, fakultu mezinárodních vztahů a národohospodářskou fakultu. Ale vlastně od začátku pro mě byla fakulta financí a účetnictví tou první volbou, takže když jsem se potom dostal na všechny tři ty fakulty, tak stejně jsem se rozhodl jít na ty finance. Je pravda, že v tom prvním semestru, kdy jsme se vlastně setkali všichni z těch gymnázií a z různých škol, hlavně vlastně lidi z obchodek, tak tam jsem se bál, jaká bude ta ekonomie a účetnictví, ale vlastně potom nakonec myslím, že se to hrozně rychle nějak vyrovnalo a nebral jsem to nějaký handicap. To je pravda, no, že matematika, statistika, to mi šlo. Jako bakalářský obor jsem měl finance. Pokračoval jsem dál, jsem uvažoval, že bych přešel na obor účetnictví, ale nakonec jsem se rozhodl pro ty finance, protože mi to přišlo nějak nejzajímavější. Teď je to takový komplikovanější, no a teď dělám teda v týmu Analytics, kde asi primární doména jsou data, ale já teda u nás v Deloitte vedu tým Audit Analytics, takže právě hodně účetnictví, hodně těch finančních dat. To určitě, protože já vlastně vždycky říkám, že jak jsem šel z toho Gimplu, tak jsem měl nějaký všeobecný přehled a právě jsem nevěděl moc přesně, jaký obor bych si potom vybral. A ty finance mi přišly, že mi dali rozhled jak v účetnictví, tak v daních, tak třeba v pojišťovnictví a dokázal si potom v tom najít tu část, která mi byla nejvíce blízká. To určitě. Já jsem tam teda začal pracovat již na konci studia, ale vlastně jsem viděl ten rozdíl mezi svými kolegy, kteří už tam byli delší dobu, ale teď tam jsem pátý rok a tak nějak se to hezky vyrovnalo a spokojený jsem. Přesně tak, teď už mám pár lidí, kterým dávám teda tu práci, jsem manažerem, takže mám v týmu asi teď 6-7 lidí, kde právě většina z nich jsou absolventi vysoké školy ekonomické. Já teď teda vedu tým Audit Analytics, takže my teda nejsme auditoři, děláme v poradenství, ale snažíme se celý ten audit udělat více data driven. Takže jednáme jak s našimi interními auditory, tak s jednotlivými CFO společností, s lidmi z účtárny a vlastně používáme jejich data, abychom ten audit optimalizovali, takže vytváříme analýzy, reporty, které potom slouží jako podklad tomu samotnému auditu. Já když jsem nastupoval, tak jsem říkal, že tam budu 2 nebo 3 roky, teď už tam jsem 5. rok a pořád jsem spokojený. Pořád vlastně vidím tu vidinu jak pro svůj nějaký osobní rozvoj, tak zároveň rozvoj v rámci té společnosti, takže zatím se nekoukám nikam jinam. Je pravda, že oslovován jsem byl několikrát, vlastně i dneska v té době těch sociálních sítí, tak na LinkedIn spousta lidí, spousta nabídek mi vlastně chodí, ale zatím teda tvrdě odmítám. Já jsem teda rád studoval veřejné finance, takže spousta předmětů jsem si potom vybíral i třeba volitelných z katedry veřejných financí. My jsme třeba rád veřejné finance v Evropské unii, kde jsme vlastně nejenom se učili, jak ty finance v Evropské unii chodí, ale zároveň jsme měli možnost si vypracovat fiktivní projekt na evropské dotace. Tak to mě zajímalo. Asi ne až tak moc velkou. Já jsem část svého života strávil v Londýně, takže já jsem vždycky vlastně inklinoval k těm velkým městům, takže ta Ostrava pro mě byla taková malá, takže jsem se rád přestěhoval do Prahy a hlavně jsem viděl tu vidinu těch možností i po té škole. No první rok jsem teda bydlel na kolejích na Chodově, což teda musím říct byl zážitek. Po tom prvním roce jsem se rozhodl, že je třeba asi trošku ten studentský život nějak dostat pod kontrolu a přestěhoval jsem se teda na byt se spolužáky, kteří byli starší. Je pravda, že v tom prvním semestru hlavně bylo asi těžké najít ten balanc mezi tím, že najednou nemusím chodit do té školy každý den a zároveň bydlím mimo rodiče, takže jsem sám svým pánem. Ale vlastně potom podle mě, když ten člověk si to uvědomí, že sám sebe šidí a sám trpí tím, že se opije den před tím a musí na přednášku, tak vlastně nakonec to nebylo tak těžký. Určitě to bylo důležitý, si myslím, protože v rámci tady té socializace jsem potkal spoustu lidí, s kterými jsme do dneška kamarádi a z několika z nich i pracuji, takže podle mě i tady ten studentský život je klíčovou částí toho studia na vysoké škole. Já jsem teda byl na University of British Columbia ve Vancouveru v Kanadě na navazujícím magisterském studiu. Doporučil bych to absolutně každému, protože to byla jedna z nejlepších teda zkušeností, která se mi naskytla. Nevím, jestli dokážu říct, že to bylo těžší, rozhodně to bylo jiný to studium. Když jsem vlastně přišel mezi ty svý nový spolužáky a měli jsme 4 předměty na semestr, tak mi to přišlo, že to bude vlastně hrozná pohoda a budu si ten semestr užívat. Když jsem třeba porovnal, že tady jsem měl klidně třeba 7-8 předmětů na semestr, ale potom jsem vlastně rychle zjistil, že ta výuka je jiná na tom západě, že opravdu jsme byli mnohem více
Museli jsme být mnohem více aktivnější na těch přednáškách, bylo tam spoustu týmových projektů, skupinových projektů, takže během toho semestru ty 4 předměty mi dali dost zabrat. To určitě, protože u nás vlastně veškerá práce se produkuje v angličtině, takže ten jazyk byla určitě pro mě výhoda, ale zároveň spousta těchto nadnárodních společností, když se koukají na studenty, kteří budou zvládnat ta svá výběrová kola, tak primárně se dívají, jestli měli nějakou zahraniční stáž nebo jestli studovali někde v zahraničí. To si myslím, že mi to pomohlo i tady v tomhle tom. Pracovat v covidu je náročný. My teda pracujeme primárně z domu, kde na začátku jsem byl rád, jsem doháněl veškerý resty, který se mi koupili, ale teďkom po tom roce resty už mám dohnaný a samozřejmě mi chybí ten sociální kontakt, ale zase jsem rád, že spousta té práce se dala přesunout na tu online verzi a zvládáme to nějak. To určitě, musím zase jako tu disciplínu si najít, zase zároveň, když někdy se dostanu mezi lidi, tak si to užívám jako v tom prvním semestru. Super, děkuji. Vítejte opět v živém vysílání. Proběhlo video, které vám zase přiblížilo fakultu, se kterou jsme právě teď. Je to Fakulta financí a účetnictví a budeme s ní i nadále. My už jsme to s panem děkanem vlastně naznačili, že ten model samozřejmě držíme. Je to vždycky někdo z vedení, obvykle děkan, a pak někdo z řad studentů, abyste ten dotaz mohli položit i někomu ze studentů. Pokud máte zájem, stále běží chaty, stále běží YouTube chat a nebo i ty interní chaty. A v případě Fakulty financí a účetnictví je to studentská tajemnice Gabriela Horáková. Ahoj, Gáby. Ahoj, Martine. Ahoj všichni. Všímám si, že máš stejnou roušku jako pan děkan, fakultní ano, rouška ano, přímo. Jste se sladili. Geniální, jsme sladěni i ve vašich barvách, barva fakulty. Takže pojďme na to. Otázky mám pro tebe přichystané, některé jsem si i zde poznamenal, protože proběhly chatem ještě než si přišla do studia. Ale ta první, ta je jasná. Tu bych položil tak jako tak, to znamená, proč Fakulta financí a účetnictví z tvého pohledu, protože ptal jsem se pana děkana, tak teď je pro vás zajímavé sledovat i odpovědi mých hostů. Mm-hmm. To je skvělá otázka a samozřejmě je spousta důvodů, proč si vybrat právě naší fakultu. Já zkusím vyzvednout jenom ty nejdůležitější, nejpodstatnější. Tak určitě bych začala tím, že naše fakulta je úplně to nejlepší, co se týče vysokoškolského vzdělání v rámci financí a účetnictví v České republice a jak pan děkan zmínil, i vlastně i v zahraničí, což je také důvod, proč k nám míří zahraniční studenti, ale i studenti z jiných fakult a z jiných škol. A naopak vlastně naši studenti, se jenom hrstka z nich se rozhodne pro to, aby si dokončili magistra někde jinde. Takže to je určitě důležitým důvodem. Máme spoustu specifických oborů na magistru. Vlastně ta nabídka těch bakalářských oborů se rozšiřuje. To už jste taky mohli vidět. Pan děkan se o tom zmiňoval. Jsou to vlastně bakalářské obory, potom nějaké speciální obory a ještě jeden anglický obor. Takže určitě je z čeho vybírat. Ty obory jsou natolik specifické, že vlastně zaměřují ty studenty na tu danou oblast, kterou by chtěli někdy v budoucnu v nějakém profesním životě dělat, ale zároveň mají tu výhodu, že poskytují vlastně takový všeobecný přehled znalostí a s tím se pojí i nějaká budoucí univerzálnost těch absolventů, těch studentů, která se hodí do toho profesního života. Takže naši absolventi, ale už i studenti, jsou na tom trhu práce strašně cenění a chtění. To s tím jsem se setkala i já, když jsem vlastně vstupovala do toho profesního života, že jsem, vlastně pro mě to byla obrovská výhoda, že jsem právě z této fakulty. A to nejenom proto, že všeobecně se ví, že ty absolventi a studenti jsou velice kvalitní a výkonní, ale také proto, že to si všimnete určitě, až zamíříte do toho profesního života, že spousta manažerů právě z těch finančních oddělení, ať jsou to partneři nebo finanční ředitele, tak jsou právě z naší fakulty. Takže to je určitě velká výhoda. A samozřejmě bych taky ráda zmínila, že i na naší fakultě je možné vyjet do zahraničí. A já si myslím, že není snad nic atraktivnějšího než student naší fakulty, který vlastně má tu zahraniční zkušenost, nabral ty jazykové a komunikační dovednosti a ještě možná třešnička na dortu, kdy se ještě zajímá o technologie a umí to s počítačem.
Takže to jsou takové ty hlavní důvody, které jsem chtěla zmínit. Mm-hmm. A ty už si částečně odpověděla i na mou další otázku. Já jsem se vlastně chtěl zeptat, jestli je studium vhodné pro uchazeče, který nestudoval naši školu, a nebo dokonce přímo fakultu, kterou studuješ ty. A to já předpokládám, že to jsou právě naši diváci, to jsou lidé, kteří třeba sledují toto živé vysílání a váhají, jestli by zvládli ten přechod, jestli chtějí. Já věřím, že to zvládnete, protože i když jste nestudovali naší školu, tak my vás právě dneškem lákáme, abyste přišli studovat k nám, protože si věřím, rozšíříte svou odbornost a třeba i zlepšíte nebo rozšíříte vaše možnosti pro budoucí kariéru. Ale přeci jen, jestli bys mohla, Gábi, zmínit přímo ve vztahu k tvé fakultě, jak složitý je ten přechod, má se toho člověk bát, pokud je na jiné škole a chtěl by k nám na navazující a přímo třeba na tvou fakultu. Já bych se toho teda vůbec nebála. Vlastně, jak už pan děkan zmínil, ti studenti z jiných škol budou muset skládat vlastně přijímací test, který je složený ze dvou takových hlavních částí. Jedno je ekonomie, druhý je takový finanční mix. A vlastně ten přijímací test je koncipovaný tak, aby vás připravil na to navazující studium. Takže když ho zvládnete, tak pro vás bude o dost jednodušší, vlastně je to taková známka toho, že máte znalosti potřebné k tomu, abyste hezky navázali právě na to studium na magistru. Takže to vlastně můžete brát u výsledku i jako výhodu, že třeba na tu ekonomii, kterou budete mít nejspíš hned v prvním semestru, na ní budete třeba připraveni, což budete zvýhodnění proti těm bakalářům z naší fakulty, kteří měli někdy v prváku. Takže určitě bych se toho nebála. Kromě teda těch přijímaček, který vás dobře připraví, si je možné zapsat také mimosemestrální kurzy, které jsou poměrně novinkou a za to se staly extrémně populární. Jsou to takzvaná bakalářská minima, které se právě zaměřují na ty bakalářské obory, takže účto, banko a pojišťovnictví, finance a daně. Můžete si tento mimosemestrální kurz zapsat vlastně tím, že je mimosemestrální, tak vás nebude zatěžovat v průběhu semestru. A vlastně je to takový shrnutí před tím, než vlastně vstoupíte do toho semestru. Vlastně myslím, že se to koná týden před začátkem, takže to určitě doporučuji, abyste si tak jako ty informace utřídili, dozvěděli se nějaké nové informace. Určitě doporučuji jednoznačně, jsou to i fajn kredity navíc. Skvěle, my máme akorát čas, protože my jsme dali programově právě prostor každé fakultě 20 minut, ale vždycky jsme tak trochu se přizpůsobovali i vašim dotazům. Jsme rádi, že se ptáte, ať už na YouTube, nebo právě na chatech. Já tady pozoruji zase i ten chat, který je na webových stránkách, takže ještě přece jenom zůstaňme s fakultou na jeden dotaz. Tady totiž vidím dvě otázky, ale já je združím do jedné, a to vlastně jak fakulta komunikuje se studenty a jak probíhá ten studentský život. Jestli bys tohle mohla okomentovat, protože to tam zaznívá ne jednou tenhle dotaz, tak si myslím, že by bylo fajn, kdyby se naši diváci dozvěděli víc. Určitě, to jsou skvělé dotazy. Tak já začnu možná s tou komunikací. Samozřejmě stejně jako ostatní fakulty, kde je potřeba být trošičku víc online aktivní, tak i naše fakulta je hodně aktivní. Asi takovým nejdůležitějším komunikačním prostředkem jsou samozřejmě web fakulty, kde můžete najít ty nejdůležitější informace o studiu, různé aktuality a akce, co se dějí na škole, takže určitě byste se mohli občas zavítat na ty webovky, ale chápu, že příjemnější cestou by určitě pro vás mohly být sociální sítě. Naše fakulta je hodně aktivní na Facebooku a na Instagramu, takže tam taky o žádnou akci a aktualitu nepřijdete. Takže to jsou takový dva vlastně online virtuální komunikační cesty. A potom samozřejmě pořádá fakulta v průběhu semestru, což teda trošku souvisí s tím studentským životem, různé akce, neformální pro studenty nebo i formální, besedy ohledně třeba vedlejších specializací, ohledně zahraničních výjezdů. Hodně populární se stala beseda s panem děkanem, Otázky a odpovědi, kdy právě pan děkan komunikuje se studentama, odpovídá na jejich dotazy, ale je to i takové jako neformální popovídání a je to hodně příjemné.
Důležitou roli bych ještě řekla, že... Že tě přeruším, děkuju naší režii, Blesku rychle zařadila, to byla přímo fotka vlastně, že jo, z toho setkání. Ano, přesně s panem tak. Děkanem, ano, tak děkuju do režie. Jo, taky moc děkuju, jste si to aspoň mohli představit pořádně. Tak dál jsem chtěla zmínit důležitou věc, a to jsou studentské spolky, které působí na škole Máme 3. Je to vlastně, můžete si pod tím představit partu super lidí, kteří dělají něco navíc, pořádají různé akce, ať už právě zase ty neformální, nebo různé přednášky, workshopy, kde si můžete trošičku víc rozšířit své znalosti. Jo, určitě tady zrovna můžete vidět fotku z bowlingu, což je taky důležitá akce, ta se koná vlastně hned na začátek semestru. Je to skvělá věc, vlastně máme dva bowlingy pro studenty prvních ročníků a potom pro studenty těch vyšších ročníků. Vždycky je to sranda, pan děkan nikdy nechybí, i spousta dalších učitelů se rádi právě zúčastní. Vidíte, náš pan děkan je hodně přátelský typ člověka, určitě ani nepřijdete o selfiečko s ním, on strašně rád se fotí se studenty, takže těch akcí je v průběhu semestru opravdu hodně a ten studentský život je bohatý, já jsem za to hrozně ráda. Je to tak, na poslední grafice jste mohli vidět i takové velké akce, jako je ples, to jsou i třeba celoškolní akce vlastně, a pak jsou i akce, které jsou celoškolní, ale zároveň zaměřené na každou fakultu, a to jsou třeba ty seznamovací kurzy, takže tam Gáby jezdí, tam vlastně už se můžete seznámit, takže nestratíte se i ze začátku studia, můžete hned se dozvědět všechno a pak to studium o to s nás využít. Sice máte třeba za sebou studium na jiné škole, ale teď najednou přijdete, jiný studijní informační systém a tak dále, že Gáby tam vlastně potom je nejlepší, když se zeptáte někoho, kdo to zná, umí si ten rozvrh třeba dobře porovnat a vám s tím poradí. A jedna z takových osob je právě osoba, která sedí po mé pravé roce, můj host Gabriela Horáková. Gáby, já ti děkuju, že jsi byla se mnou dneska ve studiu. Jestli máš nějaký vzkaz pro naše diváky, chýlíme se k závěru vysílání, tak co bys jim vzkázala, popřála podobně, ptal jsem se takhle každého, tak i tebe poprosím o závěrečné slovo. Určitě, já se toho chopím. Tak já bych chtěla poděkovat, že jste vydrželi až takhle do konce. Je to úplně super, že jste si udělali čas, abyste se koukali na ty představení těch jednotlivých fakult. My jsme samozřejmě hrozně rádi. Chtěla bych vás trošičku pozbudit, abyste se nebáli podat na naši školu přihlášku. Jak říkal pan děkan, čas máte do čarodějnic, takže určitě si to zakroužkujte v kalendáře, jak na to nezapomenete. Toho 30. dubna přece jenom je takový nejzazší termín, tak zkuste trošičku dřív. Nebojte se, pokud máte takový pocit, že třeba naše fakulta je o něco těžší, nebo že máte problém s čísly, nebo to doufám, že teda ne, ale máte pocit, že třeba to nezvládnete, tak určitě je dobrý to zkusit a uvidíte, že se to všechno dá zvládnout, dá se na všechno připravit. My se na vás budeme těšit potom na zápise a na magisterském seznamováku, který pořádáme, a já doufám, že už i potom prezenčně ve škole, protože bez studentů je ta škola taková smutná a už je to dlouhé, tak snad už se s tím nějak pohne a všichni se budeme moct zase stýkat osobně. Já moc děkuju, Gáby, tím jsme hezky uzavřeli dnešní vysílání a mám pro vás posledních několik informací. A Gáby, požádám, aby se mnou zůstala ve studiu, a já vám chci ještě sdělit závěrem něco, co jsem vlastně nakousal na začátku vysílání, takže máme takový hezký oslý můstek od začátku až do konce, protože studium na Vysoké škole ekonomické v Praze primárně samozřejmě bylo prezentováno ohledně těch studijních programů a obsahové strany toho studia, ale skutečně jsme komplexní vysokou školou. Na začátku už jsem říkal, že máme kvalitní koleje. Máte opravdu možnost, pokud chcete bydlet během studia na kolejích, mít kvalitní zázemí právě na kolejích, které jsou velmi blízko škole, a navíc tam probíhá bohatý studentský život. Na to mnozí vzpomínají ještě dlouho po té, co absolvovali vysokou školu. Pak taky máte kvalitní výjezdy do zahraničí, zastřešuje je oddělení zahraničních styků a samozřejmě každá
fakulta ještě tam má na to svůj vliv, nicméně je opravdu nasmlouváno mnoho univerzit, které se na vás těší a čekají, a to je opět jako hezký rozměr, to už jsem zmiňoval též na začátku. Podporujeme handicapované studenty a ještě bych vám rád zmínil další dvě témata. Pokud jste sportovci a sportujete, máme bohaté sportovní vyžití v rámci studia, máme i sportovní dny, můžete se na ně přijít podívat nebo si zasoutěžit. Podívejte, tady zrovna jeden z borců převrací pneumatiku na sportovním dnu. Máme i další aktivity, jako si můžete vyzkoušet zážitkově právě střelbu a podobně. To je opět záběr ze sportovního dne a můžeme jít dále. Tady jsou další sporty, jako florbal, fotbal, máme i bojová umění, šerm, takže všechno tohle můžete také zažít během studia. Kultura, sport a tak dále, to všechno je, jestli můžu poprosit ještě o další záběry, pokud máme. Mám pro vás připravené ještě jedno téma a tím tématem je pro změnu zase jiný směr, protože máme kulturu, máme sport a máme i podnikání. Tohle jsou záběry z Xportu, což je podnikatelský akcelerátor, podporuje vlastně nadějné projekty, startupy, studenty, kteří chtějí podnikat během studia, tak mají takovéhle zázemí v Praze na Jarově, vlastně v rámci toho kolejní těch kolejí toho kampusu, který se nachází v Praze na Jarově, tak můžete se vydat do tohoto prostředí a tam vymýšlet, být kreativní a rádi podpoří nějaký váš startup nebo nějaké vaše budoucí podnikání. Takovýhle výhled je odtamtud, takže a máme spoustu dalších samozřejmě spolků, studentských organizací a aktivit, které se dají zažít, užít a třeba i využít pro vaši budoucí kariéru, rozšíření znalostí, takže to je takový komplex. Jedna věc jsou studijní programy a pak široká nabídka, kterou naše vysoká škola má. Jsme na to pyšní, já sám jsem v podstatě absolvent školy a působím, organizuji velké akce, třeba i ty zmíněné veletrhy práce, které pořádáme, máme největší v podstatě svého druhu, teď budeme mít i takový virtuální, takže těšíme se na vás a i nabídka v tomto směru je velmi bohatá. Věříme, že se rozhodnete pro studium na Vysoké škole ekonomické v Praze, na kteroukoliv z fakult, a sledujte web, podejte včas přihlášku a těším se s vámi brzy na viděnou na půdě Vysoké školy ekonomické v Praze. Mějte krásný den a nashledanou. Spoustu lidí se mě ptá, proč jsem si vybral vaše. A tak jsem se rozhodl, že vás dneska vezmu sebou a ukážu vám, proč tady studuju. Tak se pojďte podívat. Důležitý pro mě byl velký výběr zajímavých oborů. Její dobrý jméno ocení snad všichni. A i díky tomu lidi, co tuhle školu vystudovali, jsou teď fakt úspěšní. A to chceme být všichni, ne? Za mě jasná volba. Další z věcí, která mě tu fakt baví, je cool prostředí a super zázemí. Na takovýhle moderní škole se člověku hned líp studuje. Třeba po těchhle schodech vyšlo až na vrchol spoustu významných lidí. A vy je šlepích, teď jdu já. Takže jsem si jistý, že i pro mě, stejně tak jako pro tyhle absolventy VŠF, nebude problém najít si zajímavou práci. Na přednášky a zkoušky je nejlepší učit se přímo od zdroje. Tenhle machr přes ekonomii a není na vaše jedinej, pravidelně přispívá do novin, na internet a není ani výjimkou ho vidět v televizi. Na téhle škole rozhodně počítej s tím, že ti učení zabere nějaký čas, ale pokud chceš sklízet ovoce, musíš něco investovat, to je ve světě ekonomie běžná praxe. Přednáška byla super a teď vám ukážu, jak dobře nám tu vaří. Vybrat si můžeme hned několika menc, ale mám nejradši ohala, když si můžu dát dobrý zdravý jídlo. Perfektní je, že si u věda potrénuju angličtinu. Say hi guys! Hi! Díky studijním výměnným programům mám kámoše z celého světa. A když se zadaří, tak budu celý příští semestr v zahraničí, protože poletím s Filipem na jeho univerzitu do Francie. A teď už radši vlítnu na to jídlo. We'll be right back.
mám pro vás pecku nakonec. Vezmu vás sebou na Všefest. Tahle parádní akce se koná každý rok přímo na kolejích Vše, který jsou fakt velký, takže se sem vejde hromada lidí. A to je všechno. Doufám, že teď už víte, proč já jsem si vybral Vše. Je prostě the best.